Jsem rád, že mohu mezi námi přivítat naše další hosty, ty, kteří nám budou sloužit. Je to skupina nebo rodina Jiřího Zmoška, jeho manželka Marcela a dcera Krista, Kristička. Potom bych přivítal dalšího, který nám bude sloužit, mnohý z vás ho už znáte. On vám potom představí svoji knihu, kterou napsal druhou knihu, Sergej Michal s manželkou Soňou. Tak je srdečně vítáme tady u nás v Karlových Varech. A jako třetí, už tady jednou sloužil, ale tentokrát nepřijel sám, ale přijel se svou manželkou, teda se svou maminkou, promiňte, se svou maminkou a také ještě s jednou známou přítelkyní, ženou, která je z Izraele, ale umí česky a bude s náma bude moci naslouchat. A je to Stanislav Šruc, který je tady takže se těšíme na jejich službu. A já bych možná hned, abych to nezdržoval, předal v té první části, já předpokládám, že to takhle asi poběží, to ten program, takže hned první část, úvod a úvodem nám poslouží rodina Zmoškova. Svatou krev, co za nás byla vylitá. Jemu patří všechna chvála, jemu patří všechna sláva, za tu svatou krev, co za nás byla vylitá. Kdo uvěří naši zprávy, nad kým se zjeví vaše Hospodinova? Vyrostl před ním jako proutek, jako odrnek své drahlé země. Neměl vzhled ani důstojnost. Viděli jsme ho, ale byl tak nevzhledný, že jsme po něm nedychtěli. Byl v opovržení, kdy do slz řekl. Muž plný bolestí, soužený nemocemi. Jako ten, před ním se člověk zakryje tvář, tak opovržený, že jsme si ho nevážili. Byl to však naše nemoci, jenž nesl. Naše bolesti na sebe vzal, ale domnívali jsme se, že je raněn, ubit od Boha a pokořen. Jenže on byl proklán pro naši nevěrnost, zmučen pro naši nepravost, trestání snášel pro náš pokoj. Jeho jizvami jsme uzdraveni. Amen. Pojďme všichni. Pojďme spolu chválit Pána, pojďme vřívat jeho jméno, pojďme uctít.
kam letíte, proč ten spěch? Chytí vít, letí lehce, někdy to až bere dech. Každý z nás má vlastní let, nechci, co nabízí mi svět. I když mi občas není do skoku, čekám, až uslyším hlas proroku. Štítem přepevným.
stal jsi se skálou mou, stal jsi se štítem mým, stal jsi se láskou mou, štítem přepevným. A teď jsi skálou mou, skálou přepevnou, mocnou záštitou a věčnou záchranou. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít, ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Zaspíváme si to třikrát a přidejte se. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít, ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít, ty jsi teď láska má. Ty jsi teď skála má, přepevný můj štít, ty jsi teď láska má, nedám si tě vzít. Ale vypomu se Marcelku a kysičku ještě nevzít. Keď som písal knihy,
anglických pastorov alebo niekoho, kto anglicky hovorí, a viete, že v Amerike a v tých západných krajinách o vytržených hovorili ďaleko skôr, plymouthskí bratia a tak ďalej. A kým prišlo to hnutie alebo to učenie o vytržených nám, tak už bolo pomaly 20. storočie. No a Stanko mi svojho času povedal, počúvaj, to, čo píšeš v knihách a to, čo tu kážete, to je to isté, čo sa káže za morom, za Atlantikom, za Tichým oceánom a tak ďalej. To ma úplne, viete čo, keď vám tisíc ľudí povie, že ste bludári, sa tak aj budete cítiť, ale potom stačí, aby prišiel jeden Čech žijúci v Anglii a povie, že nie ste bludár, lebo potom by celý svet boli bludári, lebo hovoria to isté. A viete, čo ma veľmi potešilo? Že Stanko bol teraz v Južnej Koreji a bol tam aj v zbore Jongičov a napísal mi SMS-ku. Počúvajte to znenie. V Južnej Koreji sa o vytržení káže, ale ďaleko agresívnejšie ako tu. Vy ste úplný snilci, čo tu hovoríte. Vy uschváľate cirkev. A to je cirkev hore nohami z toho, čo hovoríme. Nepoznám žiadného šéfa cirkvi, ktorý by povedal, počúvajte Sergeja Mihára, alebo učenie o vytržení, alebo všetky tie veci. Ale on povedal, že v Južnej Koreji, v tom zbore, kde je Jongičov, sa tak hovorí o vytržení. O vytržení však nám povie za mnou. Takže som veľmi potešený. Veľmi. Dobré odpoledne, slyšíme se? Super. Já si tady musím kolem se udělat prostor, protože já rád chodím, když mluvím, a jsem člověk, který potřebuje mít okolo sebe hodně prostoru. Děkuji Sergeji, děkuji Moškovi. Je nádherné chválit Pána, ne? Víte, Bible říká, všechno bylo stvořeno pro Ježíše, všechno bylo stvořeno skrze Ježíše. Co to tedy znamená? Zamysleme se nad tím. Všechno, co říkáme, všechno, co dýcháme, všechno, co myslíme, víte, že Bůh už byl ve vašich myšlenkách, který si budete myslet za 5 minut? Bůh už tam byl. My tady sedíme v časoprostoru, žijeme v historii od bodu A do bodu B a studujeme historii. Dneska víme, že mnozí, kteří to všude se snaží trošku přepsat historii, všude kolem. Ale víte, já vám něco řeknu. Bůh nežije v historii. Bůh nežije v minulosti. Bůh žije všude, v přítomnosti, v budoucnosti. Bůh je mimo prostor a čas. A my potřebujeme dostat tu známost o tom, kdo on je, koho uctíváme, jak velký on opravdu je. A proto já jsem nadšený, já když mluvím o Ježíši, tak se něco se mnou děje, tak jako proroci starodávní, Jeremiáš a Izajáš říkali, že v jejich kostech, v jejich životě hoří oheň. Stejně tak je to v mém životě. A já jsem překvapený, pokud někdo říká, že miluje Pána Ježíše, jsem překvapený, pokud někdo říká, že zná Pána Ježíše, jsem překvapený, pokud někdo říká, že uctívá, že nemá stejný postoj ve svém srdci. Jak to? Koho si poznal? Já mám jednu americkou pastorku v New Jersey, ona má asi tisícový sbor, jsme přátelé, byl jsem tam před pár lety, a ona říká, že když půjdeš po dálnici, představ si, v protisměru, a narazí do tebe tyrák, zůstaneš žít? Ne, bude z tebe masný flek, dnes bude nic z tebe, budeš mrtvý. Víte, když já jsem potkal Ježíše, když já jsem se setkal s Ježíšem, tak jsem pod křížem zažil atomový výbuch. A starý člověk už nežije. Nežije. Samozřejmě, že někdy ještě, jak Jirka Zmoušek říkal, jsme poslušní někdy, někdy ne, někdy ten starý člověk se snaží vyskočit. A pak lidi kolem mě moc toho nadšený nejsou. Protože ten starý člověk je sobecký, ten starý člověk nezná to, co Bůh chce opravdu nás dělat. Ano, byl jsem v Jižní Koreji a taky jsem jezdil často do Spojených států a žiju ve Velké Británii. A můžu vám říct, že neznám žádného pastora, který nevěří ve vytržení. A když jim říkám, že v České republice
Lidi s tím mají problém, že se snaží zastavit to vyučování kázání, oni to nechápou. Pro ně to je základní vyučování. Oni říkají, OK, je to o tom čase, načasování, možná někdo věří, že bude vytržený před velkým soužením, uprostřed soužení, mě to se zdá hodně nelogický, jako abych byl hozený do pece a pak až budu napůl nějakým způsobem upečený, tak prostě budu vytáhnutý z té pece. Kdo z vás víte, že i 5 sekund v peci stačí, abyste úplně spořili? Já věřím prostě ve svém srdci z Božího slova, že Ježíš Kristus přichází pro svoji nevěstu, pro svoji církev. On miluje svoji nevěstu, on miluje svoji církev. A on touží být s ní. Já toužím být se svým ženichem Ježíšem, protože ho miluju, miluju ho zpátky. Mluvím k němu, on mluví zpátky ke mně. A já toužím být s ním. A jediný důvod, proč jsme na zemi, my můžeme číst v knize skutků, předtím, než Ježíš odchází, je, aby jsme kázali evangelium. Aby jsme sdíleli dobrou zprávu. Aby to byla dobrá zpráva. Víte, každý, kdo káže evangelium, by měl přinášet svobodu. My jsme tady měli 40 let komunismu. Měli jsme tady 40 let totalitního myšlení. A já vám něco chci říct. Mnozí lidé a i v církvi pořád mají totalitní myšlení. Svazují lidi do určitých věcí. Mně bylo dneska řečeno, že se někomu nelíbí, že tady dneska budeme mluvit a že bych chtěl, aby jsme tady nebyli. Bratře, nejsme v totalitě. Máme svobodu slova. Já tady můžu stát a možná se mnou nesouhlasíte a to je v pořádku. Ale neupírejte právo lidem mluvit, aby říkali, co Bůh jim mluví. A ve Spojených státech jeden člověk řekl, já s tebou nesouhlasím, ale budu bojovat do krve za tvoje právo, aby si mohl mluvit a projevovat svůj názor. Víte, v Americe oni nezažili komunismus, oni nezažili totalitu. Kdo z vás jste bydleli nebo byli ve Spojených státech, tak tam je úplně opačné myšlení. Lidi jsou totálně svobodní se projevovat, mluvit, jsou svobodní věřit všemu, co čemu chtějí věřit. Samozřejmě většina těch věcí, kterým věří, jsou totálně mimo. Ale ta svoboda tam je obrovská. A když někdo napíše knížku o nějakém třeba tématu, jak je vytržení, tak se nikdo nesnaží pálit knihy, jak to dělali nacisti. Že pořádali takováto autodafé. A házeli se nepohodlné knihy do ohně a pálili se, aby lidi neměli tu možnost, tu svobodu se svobodně vzdělávat. Víme, že inkvizice středověká to dělala. Takže si můžete sami pro sebe říct, pod jakým duchem operují ti lidé, kteří mluví proti tomu, aby někdo neměl právo mluvit. A já taky ze všem třeba nesouhlasím, co říká Sergej. Přesto nemám problém s ním stát za stejnou kazatelnou, sdílet kazatelnou a sdílet, protože my věříme ve stejného Boha. Možná máme jiné důrazy, jiné myšlení, ale na to nezáleží. Když jsem byl v Jižní Koreji, tak tam bylo takové vyučování o vytržení, že jsem tam seděl a říkal jsem si, tak teď jsem zažil průvan duchovní. A samozřejmě, že to může znít téměř zákonicky určitým způsobem, tak jak oni to tam vyučují, jsem si toho vědomý. Ale my si myslíme, že jsme se tady něčeho dotkli. Já vám něco řeknu, bratře, sestry, kteří věříte ve vytržení. My jsme se toho předmětu nedotkli, ani konečky prstů. My jenom škrabeme na povrchu. Škrabeme na povrchu. Je to mnohem hlubší. Já cestuju po celém světě. Já nepotřebuji, aby mi někdo přešvikával informace. Pokud někdo mluví o nějakých věcech, které se dějí ve Spojených státech, tak já jedu do Spojených států a chci vidět ta místa, chci zažít ty situace. A byl jsem na mnoha místech a to, o čem se vyučuje nebo se mluví, tak se skutečně děje. Víte, že v pozadí se připravuje světová vláda, která bude prostě přinášet království Antikrista na tuhle zemi. Všechno se to děje, zatímco my tady dneska sedíme. Ale víte, děje se to proto, teďka poslouchejte dobře, vůbec nekážu své kázání, no já tady mám poznámky, mám tady asi 15 stránek. Děje se to proto, protože Bůh řekl, že se to bude dít. Bůh to řekl. A proto se to děje. Neděje se to proto, že by ti lidé byli tak mocní, že by ti lidé měli tak velkou vládu nad světem. Ne. V Danielovi se říká, že všechny vlády, všechny světovládci byli dáni Bohem.
ustanoveni Bohem. A také, když odchází a jsou vzati, tak jsou zase vzati Bohem. To znamená, vše, co se děje v pozadí, tak se děje, protože Bůh to řekl. Bůh je režisér. Bůh má všechno pod kontrolou. A já se nemusím bát. Já nemusím být ve strachu. Nemusím chodit ve strachu. Co se to děje? Proč se to děje? Protože jsem ve svém bezpečném přístavu, který se jmenuje Ježíš Kristus. Seš v něm také ukotven? Víte, já často v Británii jezdím k moři s manželkou. A já mám rád taková ta malá městečka, kde jsou ty zátoky. A když jste někdy v takovém městečku, kde jsou ty zátoky, tak si uvědomíte, že jsou tam takové ty vlnolamy. A že vlastně ten přístav je bezpečné místo pro ty lodě. Když přijde bouře, tak vlastně ty lodě jsou schované v tom přístavu a nic se jich nemůže dotknout. Možná trošku se chvějou, tak jako někdy se chvějou naše životy. Ale víte, my jsme ukotveni v bezpečném přístavu, který jsme Ježíš Kristus. Je jedno, kde žiješ na světě, jsi na nejbezpečnějším místě, pokud žiješ v Ježíši. Amen? A já s vámi chci něco sdílet. Víte, tady jsme na shromáždění Božího lidu, takže když se trošku mluví z Božího slova, čte se Boží slovo, tak vlastně s tím není žádný problém. Takže já tady budu citovat z 2. Petra, z 2. kapitoly, a já to rád čtu celé, protože pokud s tím máte problém, tak to je Boží slovo, máte problém s Božím slovem, máte problém s Bohem. A nebudu moc k tomu vykládat, necháme ten Boží text, to Boží slovo, aby se vykládalo samo. Poslouchejte dobře. Ta kapitola se jmenuje Boží lid a falešní učitelé uvnitř Božího lidu. Ups. Víte, Petr napsal tento list, to byl jeho poslední list, před jeho popravou, než byl zabit. Tenhle ten list předtím napsal hodně pozbudivých listů. Pozbuzoval církev, pozdvihoval je. Tenhle list je varování církvi, je varování věřícím. Ten list napsal proto, protože ty věci zažíval, ty věci viděl a on cítil urgentní potřebu varovat Boží lid. Takže je napsaný do uvnitř Božího lidu tento list. Do církve, poslouchejte. 2. Petr, 2. kapitola, určitě od 1. verše. V Božím lidu však bývali i falešní proroci, stejně jako mezi vámi budou falešní učitelé, kteří pokoutně zavedou zhoubné bludy, budou dokonce zabírat i Pána, který je vykoupil a tak na sebe přivedou rychlou záhubu. Mnozí je budou v jejich nestydatosti. Zajímavé, že oni to vnímali, že to je velice nestoudné následovat a cesta pravdy se kvůli nim ocitne v opovržení. Budou se s vámi pokoušet, on mluví ke křesťanům, budou se s vámi pokoušet chamtivě kupčit vymyšlenými řečmi. Oni se vám budou snažit to prodat, tu svoji pravdu, tu svoji teorii. Jejich teorii v uvozovkách. Ne Boží slovo. Budou se s vámi pokoušet chamtivě kupčit vymyšlenými řečmi, ale jejich odsouzení už dávno nezahálí a jejich záhuba nespí. Bůh přece neušetřil anděly, kteří zhřešili, ale svrhl je do pekla, kde spoutání řetězy ve tmě čekají na soud. Neušetřil ani ten starý bezbožný svět, když jej zaplavil potopou. Ale kazatele spravedlnosti, všimněte si, on tady zdůrazňuje kazatele spravedlnosti. Noé byl spravedlivý člověk, on kázal spravedlnost. O čem vlastně Noé mluvil? Následujte Boha, poslouchejte Boha, nežijte jen sami pro sebe, nežijte jenom pro chtíč, nežijte jenom své sobecký malý životky, ale dívejte se na něj. Protože on se chystá něco udělat. A pak se tady píše dál, že 7 lidí s Noem bylo zachráněno ve verši 5. Města Sodomu a Gomoru obrátil v popel, když je pro výstavu budoucím bezbožníkům, všimněte si, budoucím bezbožníkům. On mluvil nejdřív, že to už se stalo, a pak tady říká, Bůh se dívá i dopředu. Vidíte, Bůh není v tom čase. Jak jsme si říkali, Bůh je všude. On je včera, dnes, a je zítra a pro něj ten čas nemá ten stejný význam, jako má pro nás. Takže on už se díval dopředu. Když tady se říká, že ti budoucí bezbožníci budou odsouzeni ke zkáze, nebo byli, ale spravedlivého Lota, zase spravedlivého Lota, strápeného nestydatým chováním těch zvrhlíků, vysvobodil. Křesťané často, když píšou, čtou tento text,
tak přemýšlí okamžitě o světě. Přemýšlí o nevěřících lidech. Tenhle dopis je psaný církvi. Tenhle dopis je adresovaný církvi. On tady říká, ještě jednou to přečtu. Strápeného nestydatým chováním těch zbrhlíků vysvobodil. Dokud ten spravedlivý mezi nimi bydlel, jeho spravedlivou duši den co den trápili zločiny, které viděl a slyšel páchat. Pán tedy umí vyspozvozovat zbožné ze zkoušek, ale nespravedlivé čeká jeho trest den soudu. Zvláště pak ty, kdo se podvolují nečistému tělesnému chtíči a přezírají pánovu vládu. Tito samolibí drzouni se dokonce nebojí vysmívat se nebeským mocnostem. Přitom ani anděla, tolik větší, v síle a moci nad nimi před pánem, nevynáší postupný rozsudek. Tihle se však chovají půdově jako nerozumná zvířata určená k lovení a na porážku. Čemu nerozumějí, tomu se vysmívají. Čemu nerozumějí, tomu se vysmívají. Ale jejich vlastní zkaženost je zničí. Odplata za jejich špatnost je nemile. Jejich zálibou je denní hýření. Na vašich hodech, on mluví, když se křesťané schází, aby uctívali pána, aby slavili večeři páně, aby jedli jeden s druhým. A on mluví o společných shromážděních. Říká, na vašich chodech, když na nich hýří ve svých rozmarech, ve 14, očima plníma cizoložství, nenasytně baží po hříchu, se srdcem vycvičeným v chamtivosti lákají nestále duše. Proplaci, opustili přímou cestu a zabloudili. O kom tady mluví? O těch, kteří byli na té přímé cestě, kteří následovali Krista správně. Oni začali správně, ale on tady říká, oni už tu cestu opustili. Vydali se cestou Baláma, syna Beorova, jemuž se zalíbila odměna za špatnost. Za své provinění bylo všem napomenut. Němá osmice promluvala lidským hlasem a proroka v jeho nepřičetnosti zastavila. Balám byl člověk, který byl ochotný ten dar, který mu byl daný, prodávat za peníze. A on chtěl dělat určité věci, s kterýma Bůh nesouhlasil, ale Bůh stejně si to udělal po svým, že dal své prorocké slovo do jeho úst. A on si nemohl pomoct, musel mluvit požehnání nad Izraelem, i když chtěl mluvit prokletí. A pak tady říká, jsou to prameny bez vody. Tohle je hodně důležitý verš. Jsou to prameny bez vody. Oni říkají, přijďte, my vás napojíme, přijďte, my vám dáme napít. Ale on o nich mluví, že oni žádnou vodu nemají. Oni nemají živou vodu, vodu živého Boha. A přesto oni říkají, přijďte, my vás napojíme. A pak tady pokračuje, mraky hnané věřící, které čeká jen černá tma. Když honosně řečí o marnostech, lákají tělesným chtíčem a nestydatostmi lidi, kteří právě unikli v životu v bludu. Slibují jim svobodu, ale sami jsou otroky, zkázy, čemukoliv se kdo podá, toho zotročí. Když lidé skrze poznání našeho pána a spasitele Ježíše Krista uniknou špíně světa, ale potom se do ní znovu zapletou a podlehnou jí, budou na tom nakonec hůře než na začátku. Bylo by pro ně lepší nepoznat cestu spravedlnosti, než se po jim poznání odvrátit od svatého přikázání, které dostali. Stalo se jim, co se říká v tom pravdivém přísloví, pes se vrátil ke svým zvratkům a umytá svině se znovu válí v bahně. Tohle je druhá kapitola druhého listu Petrova. Petr to tady teprve rozbalil. Tohle je teprve začátek. Pojďme do třetí kapitoly. Milovaní, píšu vám už druhý dopis. V obou jsem se vás snažil upomínat a burcovat. Burcovat se mi líbí to slovo. Vaši ryzí mysl. Vaše mysl nikdy potřebuje prokletnout. Abyste pamatovali na to, co předpověděli svatí proroci a na to, co vám skrze vaše apoštoly přikázal pán spasitel. Zde v této větě je jedno velmi důležité spojení. Všimněte si, on tady říká, abyste pamatovali na to, co předpověděli proroci, ti, kteří mluvili v dávných dobách, ti starozákonní proroci, a na to, co vám skrze apoštoly přikázal pán. On je spojuje, proroci a apoštolové. Já jsem slyšel v církvi vyučování, jeden pastor, velice známý, vlivný český pastor, a nejspíš pokud bude poslouchat toto video, tak rozpozná sám sebe, mi řekl, že ho absolutně nezajímá, co řekli starozákonní proroci o tom, co se bude dít v budoucnu. Řekl, že starozákonní proroci prorokovali o tom, co už se stalo. Oni jako kdyby potvrdili, co už se stalo. To znamená, něco se stalo, pak přišel prorok
a jako kdyby to řekl a už se to stalo, a jako kdyby jenom popisoval to, co už se stalo v minulosti. Pro něj jsou směrodatní apoštolové, řekl. To, co oni řekli, Petr a Pavel, o eschatologii, o nauce, o posledních časech. Ale tady vlastně Petr je spojde do jednoho. On říká, co bylo řečeno skrze proroky a apoštoly. Skrze proroky a apoštoly. Je v jedné větě. To znamená, že je důležité se dívat i na to prorocké slovo, které bylo řečené skrze proroky, starozákonní proroky, stejně tak jako skrze apoštoly. My to nemůžeme vyjmout od sebe. Tak jako nemůžeš tvoje tělo žít bez tvé hlavy a tvé hlava bez tvého těla, prorocké slovo o budoucích časech nebude nikdy v plnosti, pokud není spojené tím, co řekli apoštolové a tím, co řekli starozákonní proroci. Tady je to černý na bílém Bibli. Můžete si to sami přečíst, až přijete domů. Pak tady pokračuje. Především vězte, že v posledních dnech, dámy a pánové, vítejte v posledních dnech. V posledních dnech přijdou nehorázní posměvači. Zdůrazňuji znovu, že on píše tento dopis do církve, křesťanům, on varuje věřící, on varuje tebe a mě. My jsme tímto dopisem varováni. A on tady říká, tito posměvači ve verši 3 budou vedeni svými vlastními choutkami a budou říkat, co je s tím slibem o jeho příchodu? Co je s tím slibem? Hej, Sergej, co je s tím slibem? Dneska, zítra, pozítří, jak to, že se to ještě nestalo? Přijde, nepřijde? Já myslím, že nepřijde. Já myslím, že přijde. Myslíš? On tady říká. Oni vlastně jsou naplněním toho, že žijeme v posledním čase. Jestli jsou tady dneska posměvači, já si pozdravím, zdravím vás posměvači, tak vám chci říct, na vás se naplnilo Boží slovo. Právě teď se na vás naplnilo Boží slovo. My vás vlastně potřebujeme, abyste vlastně naplnili naše prorocké slovo. Mluvte ještě více, smějte se ještě více, protože čím více se vysmíváte, tím více sami naplňujete Boží slovo. To mi dává teďka obrovskou Boží bázeň, když jsem to řekl. Otcové zemřeli, všechno zůstává, jak to bylo od počátku stvoření. Takový si nechtějí uvědomit, že nebe a země kdysi dávno vznikly Božím slovem. Nebe a země vznikly Božím slovem. On tady teďka spojuje, poslouchejte dobře, toto Boží slovo, které nám bylo dáno, z vody a skrze vodu. A tou vodou byl tehdejší svět zatopen a zničen. Ale tím slovem, to slovo bylo řečeno, to slovo způsobilo, že ten svět byl zatopen. To též slovo, zase to je to stejné slovo, on mluví pořád o té stejné věci, říká, udržuje a uchovává nynější nebe a zemi pro oheň, který čeká ten soud o záhubí bezbožných lidí. Kdo pro ty z vás, kdo máte rádi ekologii, tak já vám chci říct, tady apoštol Petr říká, že to nebe, který vidíme venku, ty mraky, Bůh uchovává na soud. Bůh nemá žádný zájem na tom, aby to nebe, které vidíme, a tato země, tady zůstaly 20 000 let, 100 000 let, miliony let. To je jenom připravený na určitý čas, aby byly Boží soudy vyřknuté. A pak tady říká, který je čeká v den soudu záhuby bezbožných lidí. Jednu věc si uvědomte, milovaní. Tak já to taky řeknu. Jednu věc si uvědomte, milovaní. U Pána je jeden den jako tisíc let, jsme si řekli předtím. Tisíc let jako jeden den. Verš 9. To tady je zase práce církve. Pán neodálí splnit svůj slib, jak si někteří myslí, ale prokazuje, všimněte si, oni si to myslí sami ze sebe. Když někdo se tomu posmívá, tak vlastně to vychází z nich samotných, z jejich vlastní mysli. On je tady Petr odhaluje, jsou odhaleni. Pokud oni se vysmívají tomu příchodu, tak to není, že by to bylo Boží slovo, to přichází z jejich vlastní mysli. A pak tady říká dál. A tohle se mi líbí. Říká tady, ale prokazuje vám svou trpělivost. Nechce totiž, aby někdo zahynul, ale aby všichni došli k pokání. Amen. K pokání. Pán v den ovšem přijde jako zloděj. Toho dne se nebe se zrakotem zřítí, živly se rozpustí žárem a země se všemi skutky bude odhalena. Má-li být všechno takto zničeno, jak svatě a zbožně tedy musíte žít vy, kteří dychtivě vyhlížíte příchod Božího dne.
Nebesa se tehdy rozpinou ohněm a živly se roztaví žárem. My ale vyhlížíme nové nebe a novou zemi, domov spravedlnosti. On tady říká ve verši 13, já vyhlížím nové nebe a novou zemi. Víte, že je teorie v církvi, která říká, že Pán chce obnovit tuto zemi, že on chce všechny ty věci obnovovat, tak já chci říct a odhalit, že ta teorie se neshoduje s tímhletím veršem Božím slově, protože my nemáme vyhlížet obnovu fyzickou této země. Máme vyhlížet nové nebe a novou zemi. Pokud nevyhlížíš nové nebe a novou zemi, tak nevyhlížíš to, co bys měl. A pak tady můžete se podívat Izajáš 66, 22, zjevení 21, 1. A se o tom mluví jasně, že to všechno bude zničeno a bude stvořena nová země a nové nebe. Takže v posledních časech k tomhle textu apoštol Petr mluví, že budou dva druhy lidí. Je zajímavé, že tam nebudou tři druhy. Vždycky bychom chtěli mít ještě tu prostřední skupinu. Aby jsme jako mohli jednou nohou stát ve světě, druhou nohou v Božím království, jednou nohou názory člověka, druhou nohou Boží slovo. Ne. Nic takového neexistuje. V Božím království jsou jenom dvě skupiny. První skupina, můžete se podívat znovu, je ve verši 3. A on je nazývá, že budou nehorázní posměvači. Já jsem se podíval do slovníku, co slovo nehorázný znamená. Můžete se podívat sami na internetu. Znamená opovážlivý nebo neomalený. Oni budou neomaleně říkat, kde je ten tvůj příchod? Budou opovážlivý. Oni budou v podstatě plivat do Boží tváře. Budou se vysmívat samotnému Božímu slovu. Kdo se vysmívá Božímu slovu, se vysmívá Bohu. Kdo se vysmívá Bohu, nemá bázeň Boží ve svém životě. Víte, já miluji Boží slovo. Mně je jedno, co říká nějaký člověk, protože pokud jde v rozporu s Božím slovem, radši budu následovat Boží slovo, i kdybych zůstal jako Noé, jediný člověk na země kouli, který bude stát a věřit Boží slovo. Víte, Noé, on měl, v angličtině se říká guts, nevím, jak to přeložit do češtiny. Kuráž. Kuráž, on byl prostě někdo, jemu bylo jedno, jestli celý svět prostě myslí nějak. Všichni kolem něj mysleli nějak. On byl jediný člověk. Jediný člověk, který se rozhodl bude myslet úplně jinak. On šel proti proudu. Víte, my, kteří věříme v Boží slovo, jsme povoláni, aby jsme vždycky šli proti proudu. Kdo z vás jste plaval v řece proti proudu, tak víte, že to není nic jednoduchého. Je to těžké. Víte, kapr, já vždycky říkám, je taková prostě hloupá ryba. Tam hodíte ten navíják, a prostě to vyskočí. Ale takový losos, on je silná ryba. Ten medvěd, grizzly, já jsem viděl medvědy grizzly v Americe, tak on potřebuje opravdu se udělat nějaký úsilí, aby toho lososa z té řeky vylovila snědu. A my bychom měli být jako lososové, když pláváme proti proudu, neměli bychom nikomu to učinit jednoduchý, aby se snažil nám vzít Boží slovo z našeho života, nám ukrást Boží slovo. Já radši budu plávat proti proudu, radši medvědovi nedovolím, aby se mě ani dotkl, budu skákat z kamene na kamen. Já vůbec nechážu, teďka jsem si připravil. Takže oni budou nehorázní posměvači. Budu říkat, co je s tím slibem mojho příchodu. Oni budou v církvi. Oni budou uvnitř tam. Tohleto. Můžete si dělat svůj domácí úkol, komu napsal to, tenhle ten list. A pak bude ta druhá skupina. Hádejte, která je ta druhá skupina. Máme na jedné straně nehorázné posměvače. On je tady dokonce dvakrát vyjmenoval tu druhou skupinu. V řečtině, když židovští autoři někde v nějakém textu něco zdůraznili dvakrát, třikrát za sebou, to bylo proto, aby jakoby opravdu zdůraznili, že tohle přesně vám chceme říct. Tohle chci, abyste si pamatovali. A on tady říká ve verši 12, kteří dychtivě vyhlížíte příchod Božího dne. A pak znovu ve verši 13, my ale vyhlížíme nové nebe, novou zemi. Takže máme nehorázné posměvače, kteří se posmívají vyučování o druhém příchodu Pána, nebo o vytržení církve. A pak máme dychtivě vyhlížející. Dychtivě vyhlížející. Zase jsem se podíval do slovníku a slovo dychtivě znamená žádostivý, vášnivý,
toužící. Takže my vášnivě vyhlížíme na příchod, na všechny tyhle ty věci. A teďka já se tě zeptám. Nehorázný posměvač, dychtivě vyhlížící, vášnivě vyhlížící. Kde jsi? V jaké té skupině by jsi se identifikoval? Vysmíváš se? A nebo dychtivě vyhlížíš? Je zajímavé, že předtím, než se Petr v tomto textu dopracoval k tomu, co řekl na konci té třetí kapitoly, že nám vlastně představil charakter těch lidí, kteří se vysmívají. On je úplně odhalil. On je úplně duchovně svlékl do nahat lidí. On řekl, to jsou chamtivci. To jsou lidé, kteří jsou v tom jenom pro prospěch a pro pozice a pro své hezká teplá bydlíčka. On to tam řekl jasně. Jsou v tom pro peníze. On říká, my jsme v tom, protože milujeme Pána. A identifikuje úplně jasně tyhle ty dvě skupiny. Já vám chci říct dneska, už mám jenom 10 minut, 15 minut, se tady stopuju. Já totiž, když mě někdo postaví za kazatelnu, dáme mikrofon, já jsem tak plný Božího slova. Víte, já pojedu do Indie a do Číny příští rok. A já se tak těším do Číny, protože v Číně prý můžete kázat 24 hodin. Můžete kázat 11 hodin. Já normálně si najdu nějakou církev někde, až tam budu. A oni zeptám se jich, jak můžu dlouho kázat, a pokud mi řeknou, hej, mohl bys třeba kázat 10 hodin? Tak já si řeknu, otočím se. A řeknu si, jo! Takže my někdy v Evropě prostě vzdíváme na hodinky, už chceme jít domů, už chceme prostě dát řízek a tak, jo. Nestačí jen být součástí Božího lidu. Církve. Potřebujeme mít správné porozumění z písma o tom, jak máme žít. Všimněte si, že jsem neřekl správné porozumění ode mě, nebo od Sergeje, nebo od Jirky. Já jsem řekl z písma. Potřebujeme mít porozumění z písma. Lukáš 10, 38, 42. S námi sdílí nádherný příběh. Já vám přečtu. Ježíš cestou, Ježíš rád chodil, přišel do jedné vesnice, kde ho k sobě přijala jistá žena jménem Marta. Její sestra Marie se posadila k Pánovým nohám a poslouchala jeho slova. Marta však byla zaneprázdněna spoustou práce. Nakonec za ním přišla a řekla, pane, tebe nezajímá. Wow. To byla hodně smělá. Pane, tebe nezajímá, že má sestra nechala všechnu práci na mě? Řekni přece. Proč ona jí to neřekla? Ona mohla za ní přijít, ona s ní mohla komunikovat. Lidi radši chodí za druhýma lidma, za zádama mluvěj a snaží se, aby někdo jiný je přiměl a přesvědčil o něčem. Ale měli bychom být přímí a upřímní a říct těm lidem do očí, jak jsou věci na to. A pak říká, řekni přece, jak mi pomůže. Pán jí odpověděl, Marto, Marto, staráš se a trápíš se mnoha věcmi. Jen jedno je však potřeba. Maria si vybrala správně a to jim nikdo nevezme. Víte, tady je zajímavé na tom textu, když se podíváte, že to byla právě Marta, která přijala Ježíše do svého domu. Ale ve skutečnosti později byla Marie ta, která si sedla k Ježíšovým nohám a poslouchala. Takže ona přijala Ježíše, tak jako mnozí v církvi přijali Ježíše. Ale otázka je, jestli oni jsou Marta nebo Marie. Protože si možná přijal Krista, tak jako Marta ho přijala do svého domu. A když se mluví v Biblii o domu, tak se mluví o nás, o našem těle. Že my jsme vlastně pozvali Ježíše do našeho života, do našeho těla, on vlastně žije v nás. A většina z nás, co jsme věřící, jsme to udělali. Že jsme dali Ježíši první místo, činili jsme pokání, přijali jsme ho do svého života. Ale sedíme také u Ježíšových nohou, posloucháme to, co se nám on snaží říct. Víte, je skvělý, že jsi měl otevřené srdce a přijal Ježíše, ale otázka je, jestli jsi Marta nebo Marie. Tady vidíme, že ona si sedla k Pánovým nohám, Marie. Ona nechala všeho, aby slyšela Pána. Ona nechala všechny aktivity, aby si budovala vztah s Pánem, aby ho nechala k ní mluvit. Já vám něco řeknu. Žijeme v době, a tahle ta věc je jednou z příčin toho, kdy o naše myšlení soupeří neuvěřitelné množství hlasů.
jsme bombardováni neustále. Ale my potřebujeme si najít čas, vypnout se, sednout si k Ježíšovým nohám a poslouchat. Poslouchat. Potřebujeme naslouchat tomu, co on říká svojí nevěstě, svojí církvi. Nejenom běhat kolem a zařizovat věci a dělat věci. Řekneme si později, a já vám to zdůrazním, ale ještě to řeknu na konci. Mimochodem mluvíme o věcech, které nejsou špatné. Jsou všechno dobré věci. Jo? A my je musíme dělat, my je potřebujeme dělat. Musíme být praktičtí. Kdyby tady dneska někdo připravil kazatelnu, mikrofony, sál, tak tady nejsme. Potřebujeme být praktičtí. Ano, ty věci jsou důležité. Ale otázka, proč to všechno děláme? Je otázka, jestli si uprostřed toho dělání dokážeme najít čas na Ježíše, protože to je ta jediná správná priorita, to je ta jediná správná věc, která by měla mít hlavní místo v našem životě. Takže ona poslouchala Ježíšova slova, Marie, a ona se vydávala tomu, co on mluvil. Ona se vydávala tomu slovu, vydala se tomu jeho slovo, to bylo pro ní zajímavé. A to je, co se Ježíš snaží říct Martě. Že Marie si vybrala správně v ten okamžik, aby naslouchala Pánu, aby byla v jeho přítomnosti, aby slyšela jeho slovo. A mně se líbí, co řekl Jan Hus. On řekl, protože věrní křesťané, hledaj pravdy, slyš pravdu, uď se pravdě, miluj pravdu, prav pravdu, drž pravdu, braň pravdy až do smrti. Nebo pravda tě vysvobodí od hřecha, je staročeština pro mnohé z vás, taky tomu moc nerozumím, bych řekl pravdu, od ďábla, od smrti duše a konečně od smrti věčné. Jenže spodlučeně věčné od milosti Božie. To z výkladu věry je z roku 1412. Marie se držela Ježíše. Marie se držela Ježíšova slova. Ona dala všechny ty věci na stranu. Marta na druhou stranu se nesoustředila na to, co bylo hlavní. Ona byla zaneprázdněna spoustou práce. A jak jsem řekl, samozřejmě, že není nic špatné na tom, když jsme zaneprázdněni spoustou práce. Když kážeme evangelium, když sdílíme evangelium, když připravujeme sály, když se modlíme, to je všechno důležité. Mně se líbilo, já jsem byl v Koreji na modlitevním shromáždění v 5 hodin ráno. Tam se korejské církve modlí 365 dní v roce a modlí se každý den, většina církví od 5 hodin od rána do 7 hodin do rána. A tak jsem tam byl, chodili jsme každý den na modlitevní shromáždění. A jednou takhle po takovým modlitevním shromáždění, 2hodinovým, v 5 hodin ráno, když jsem se tam dobře pospal, modlil jsem se, tak za mnou přišla jedna korejská mladá žena, sestra, a ona měla miminko na svých zádech, připoutané. A ona mi říká, well done, good work, jako dobře uděláno, dobrá práce. Jakože to bylo úsilí, že jsme prostě tvrdě se modlili. A je pravda, my potřebujeme vyvinout tu úsilí, my potřebujeme ty aktivity dělat, bez nich prostě by to nefungovalo. Ale ty aktivity nejsou to hlavní. Proč to děláš? Proč to děláme? Je to vše o Ježíši, je to vše o sezení u Ježíšových nohou, je to vše o naslouchání jeho hlasu, je to vše o respektování a dávání jeho slova na první místo. Takže problém byl v tom, že Marta z těch aktivit udělala tu první a hlavní věc. Nejdůležitější je mít vztah s Ježíšem a znát jeho slovo. A tohle je základ, z kterého máme vycházet do činění veškerých dalších aktivit. Nenechme církevní aktivity a programy, aby vzali první místo v našem životě. Máme sedět u Ježíšových nohou, to je vztah s Ježíšem. Máme naslouchat jeho slovu, to je známost Božího slova Bible. A pak teprve za C nebo za třetí ostatní aktivity. Pokud děláš aktivity a tam ty ostatní dvě věci, ty první, které jsem vyjmenoval, ani berou někde místo v rohu, tak máš ty priority špatně postavené. A my potřebujeme jako církev, aby jsme měli opravdu ten postoj vyhlížení, aby jsme rozuměli tomu, o čem Petr mluví, mít ten postoj, že jsme Ježíše udělali to první a poslední. A pak to všechno ostatní děláme s Ježíšem, prostě ty aktivity. A je to důležité. A ona se tady stěžovala, Marta. Ona řekla, pane, tebe nezajímá? Nezajímavé. Já jsem se díval, že v Markovi ve 4. kapitole, když učeníci prožili bouři s Ježíšem na lodi, tak také na Ježíše volali, pane, oni mu říkali, mistře, nezajímá tě, že umíráme?
To byl Marek 4, verš 38. Svolili s Ježíšem, pane, nezajímá tě, co, že umíráme. Tady Marta říká, pane, tebe nezajímá. A je zajímavé, že učedníci byli na té lodi s Ježíšem a báli se, že ta bouře je zničí, že oni zahynou. A to ukazuje, že v té okamžik, kdy byli na té lodi, ještě vůbec neměli to plné zjevení o tom, kdo Ježíš je. Že vlastně vůbec neznali. Že neviděli, že, jak jsem řekl na začátku, všechno bylo stvořeno pro něj a skrze něj. Že on má moc nad veškerými přírodními elementy. Že on může jenom říct slovo, poručit a bude konec té bouře. A pak si všimněte, když teda Ježíše vzbudili, protože ho vlastně neznali, protože říkali, pane, mistře, tebe nezajímá. Všimněte si, Marta mluví z pozice toho, že ona vlastně vůbec neví, o čem mluví. A říká, tebe to nezajímá, pane? My jsme aktivní církev, my jsme aktivní věřící, my děláme to a to a to a to a to. A pán jako by řekl, OK, to jsou všechno dobré věci, ale chybí ti jedno. Seď u nohou, naslouchej hlasu. A pak tady vlastně vidíme, že Ježíš se probudil. Můžete se podívat, Marek 4, 35, 41. Probudil se. Já tomu říkám, že spal na pilíři víry. Na polštáři víry. Tam je totiž polštář na té lodi, jestli znáte ten příběh. A on nezakřičel. On nezakřičel. Bouře! Já ti přikazuju, aby si odešel. On tady pouze řekl. Tiše, klid. Tiše. A to je přesně to, o čem jsem se mluvil předtím. Je tolik hlasů, které bojují o naši mysl. A my potřebujeme se soustředit na Boží slovo. My se potřebujeme soustředit na to, co Duch Boží praví církvi v těchto posledních časech. Jinak to mineme. Víte, že celá generace lidí, celé lidstvo za mnoha pokolení to úplně totálně minula. Oni vůbec nevěděli, co Bůh se chystá udělat, protože oni byli zaneprázdněni svými vlastními životy, svými aktivitami. A na těch věcech není vůbec nic špatné. My všichni musíme chodit do práce, my všichni musíme ráno vstát a postarat se o naši rodinu, aby naše děti, aby jsme měli co jíst, aby jsme někde bydlet, aby jsme měli co nosit. Ale všimněte si, Matoušovi 6, Ježíš říká, od verše 25, proto vám říkám, nemějte starost o svůj život, ani o své tělo, co budete jíst a pít, co si oblečete. Není snad život víc než jídlo a tělo víc než oblečení. Podívejte se na ptáky na obloze. Někdy, bratře, sestry, je dobrý se podívat na ptáky na obloze. Já se nedívám často na ptáky. Já rád naslouchám jejich zpěvy, protože oni chválí a uctívají našeho Pána. Ale tady říká, nesej, nesklízej, neschromažuj do stodol, ale váš nebeský Otec je živý. Nejste snad vy mnohem dražší? Co pak si někdo z vás samými starostmi prodlouží život o jediný den? A proč si děláte starosti z oblečení? Nebo jinými slovy, proč si děláte starosti? Proč si děláte starosti? Pán volá svoje církev. Proč si děláte starosti? Proč jsou věci tohoto světa? Proč jsou aktivity, programy důležitější, než naslouchání mému hlasu, než sezení u mých nohou? Proč jste z toho udělali tu věc číslo jedna? A pak můžeme, já rychle tady teďka skáču, protože mi čas nedovoluje. Říká tady ve verši 31, nemějte tedy starosti. Neříkejte, co budeme jíst, co budeme pít, co si oblečeme. Všechny tyto věci vyhledávají pohané. Ups. Vyhledávají pohané. Jinými slovy, církev by je vyhledávat neměla. Neměli bychom žít pro ty věci. Ano, my je potřebujeme. A je skvělý, že je biznis, že máme křesťany na různých pozicích. Tím, jak já cestuju po celém světě a scházím se s různými lidmi, tak jsem měl příležitost sedět v místnosti s jedním z nejbohatších lidí na světě. A všichni vám řeknou jednu věc. Že to nejdůležitější je znát smysl života, protože jsme tady. Víte, co nevěří Ježíše? Mnozí jsou věřící ve skutečnosti. Takže nemáme mít ten postoj, jaký měla Marta, ale máme mít postoj, jaký měla Marie. Máme otevřít naše srdce Ježíši, máme budovat náš vztah s ním, máme studovat jeho slovo, žít pro jeho slovo. Filipským 4, 6, 7, o nic nemějte starost, o nic, o nic, o nic nemějte starost, ale za všechno se modlete. Máte problémy, modlete se. Máte nějaké věci, které potřebujete vyřešit, modlete se.
Všimněte si, že Bible vždycky vás vede směrem k němu. My vždycky chceme hledat člověka, chceme hledat řešení od člověka, ale žádný člověk vám neodpoví na všechny otázky v vašem životě. Ani my tady dneska, ani já tady člověk zakazatelů stojící, vám nejsem schopný odpovědět na všechny otázky ve vašem životě, ale je tady někdo, kdo může. Jeho jméno je Ježíš Kristus. Takže jdi k němu, volej k němu. A pak tady říká, a pokoj Boží, přesahující všechno chápání, bude střežit vaše srdce i mysl v Kristu Ježíši. Naše srdce a naši mysl. Takže na tomto základě máme stavit. Ano, máme být zaneprázdnění prací na jeho díle. Ale musí to stát na pevném základě. Musí to stát na Ježíši. No lidi bude právě v posledních časech. A je, nejenom bude, dneska v tuhle chvíli, zaneprázdněno aktivitama, které, jak jsme si řekli, sami o sobě nejsou problémem. Problémem je, že se mnohým z nich staly tu první věcí. Tím, co dělají na prvním místě. Matouš 24, a tím skončím, protože už vidím, že jsem přesáhl svůj čas. 37-39 říká, jako ale bylo za dnu Noémových, tak bude i při příchodu syna člověka. Stejně jako ve dnech před potopou, jedli, pili, ženili se a vdávali až do dne, kdy Noé vešel do archy. A ničeho si nevšimli. Až do chvíle, kdy přišla potopa a všechny smetla. Tak to bude i při příchodu syna člověka. Za dnu Noému mluví, kolik bylo lidí zachráněno? 8 lidí bylo zachráněno. Všimněte si, že ty aktivity, které tady jsou vyjmenovány Ježíšem, jsou všechno dobré aktivity. Jsou všechno důležité aktivity. Jsou aktivity, které všichni potřebujeme. Jedli, všichni potřebujeme jíst. Jo? Na tom se asi shodneme, že jo? Pili, tak já se napiju, jste viděli. Ženili se, dávali. 10 minut mi dáváš ještě? OK. 10 minut, super. Tak takhle funguje milost, vidíte? Takže to jsou dobré aktivity. To jsou důležité aktivity. Problém je, že to bylo to jediné, pro co ti lidé žili. Problém je, že je vůbec nezajímalo, co jim Bůh říkal, jako bylo poselství od Boha skrze kazatele spravedlnosti Noa. A tady je napsáno, že si ničeho nevšimli, až do chvíle, kdy přišla potopa a všechny smetla. A tak budou mnozí v posledních časech, kteří jsou zaneprázdnění jezením, pitím, ženěním, vdáváním, kupčením, biznesem, protože to bude to jediná nejdůležitější věc pro jejich životy. Oni si také ničeho nevšimnou. Oni budou mít totální neznámost toho, co vlastně Bůh dělá, toho, co vlastně Bůh chce dělat, jim to unikne. A dveře se zavřou a bude konec. Matouš 13 mluví podobenství o rozsévači. 13.1.23, ať to máme na zaznamenané v rekordu. Aby mi tady někdo neřekl, že kážu své slovo. Kážu Matouš 13.1.23. A tady Ježíš mluví, tady se mluví, tohle Ježíš vyšel z domu, posadil se na břehu jezera. Sešly se k němu velké zástupy. Všimněte si, Ježíš mluvil k velkým zástupům. Dneska také mnoho křesťanů slyší, je mnoho kazatelů, kteří kážou velkým zástupům. A pak pokračuje dál ve verši 9. Kdo má uši, slyš. A teď k němu přistoupili učeníci, ptali se, proč s těmi lidmi mluvíš v podobenstvích? A Ježíš jim říká, vám je dáno znát tajemství nebeského království. Kdo byli ti oni? Kdo byli ti vám? Verš 10. Teď k němu přistoupili učeníci. Kdo je učeník Ježíše Krista? My musíme vyučovat základní věci církev. Církev vůbec nechápe, kdo je učeník Ježíše Krista. Většina věřících na západě, a tady my jsme západní kultura, vůbec neví, co to znamená. Já řeknu, co znamená. Učeník Ježíše Krista je totálně mrtvý sám sobě, svému myšlení, svým touhám. A nežije už on, ale žije v něm Kristus. A jediné, co chce dělat, jediné, pro co žije, jediné, pro co dýchá, je činit vůli jeho Otce, je činit vůli Ježíše Krista. To je učeník Ježíše Krista. Takže znovu se vrátíme k našemu textu. Takže tito učeníci, Ježíš tady říká, jim je dáno znát tajemství. Pro mnozí, kteří uslyší, i v církvi, ale pouze
těm, kteří se rozhodli stát se učedníky, bude zjeveno tajemství Božího království. Bude zjeveno tajemství Božího království. A pak tady pokračuje. Proto k ním mluví v podobenstvích, že vidí, ale nevidí. A slyší, ale neslyší. Mnoho lidí slyší Bibli každou neděli na shromážděních. Ale oni vůbec neslyší. Bůh jim se snaží něco říct. Ale je to, jako kdyby to jedním uchem šlo a druhým uchem to vyšlo ven. A pak tady říká, nerozumějí. Naplňuje se na nich i Izajášovo proroctví. Znova všimněte si, že na někom svým jejich chováním naplňuje Boží proroctví. Takže vždycky lidé budou se nějak chovat a to bude naplnění Božích proroctví. Slychem slyšíte, ale nepochopíte. Církev slyší, ale kdo chápe, kdo rozumí? Učedník Ježíše Krista 100%. Zrakem uvidíte, ale neprohlédnete. A teďka on tady říká, proč? Tak říká ve verši 15, neboť srdce tohoto lidu stvrdlo. Srdce lidu Božího, srdce mnoho bratrů a sester stvrdlo. Oni slyší, ale nechápou. Oni vidí, oni ale ve skutečnosti nerozumí. A pak tady je, ušima stěžkla slyšeli a oči pevně zavřeli, jen aby očima neuviděli, učima neslyšeli, srdcem nepochopili a neobrátili se, abych je nemohl uzdravit. A znovu jsme u toho, kde přichází zjevení. Srdcem. Srdcem nepochopili. Všimněte si, já jsem o tom vyučoval nakladně. Můžete se podívat na ty videa, co jsem vyučoval nakladně. Že zjevení Boží je vždycky dáno do tvého srdce. A Bible o tom mluví znovu a znovu a znovu a znovu. Ne do tvé mysli. Nejdřív musíš to přijmout ve svém srdci, musíš uvěřit, pak ti to Duch Svatý zjeví ve zjevení a pak nějakým způsobem potřebuješ přesvědčit svůj mysl, aby to taky přijala. Pokud to děláš opačně, tak nikdy nepochopíš a nikdy neuvidíš. Nikdy ti nebudou tajemství Boží zjevena. Ale pak tady říká, ale blaze vašim očím. Ej, to je skvělý. Blaze vašim očím. Že uvidí a vašim uším, že uslyší. Mluví k učedníkům. Amen, říkám vám, že mnozí proroci a spravedliví toužili vidět, co vy vidíte, ale neviděli. A slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. A pak jim tady vysvětlí význam toho podobenství o rozsévači. A tím už skončím. Ke každému, kdo slyší slovo o království a nerozumí, přichází ten zlý a uchvacuje to, co bylo zase to do jeho srdce. To je ten, kdo bylo zase to podél cesty. Na skále té země je zase to u toho, kdo slyší slovo a hned je za radostí přijímá, ale nemá v sobě kořen a je nestálý. Jakmile kvůli slovo nastane soužení nebo pronásledování, hned odpadá. Všimněte si, že vždycky je pronásledování kvůli slovu. Když někdo pronásleduje kazatele, je to vždycky kvůli slovu. To trní je zase to u toho, kdo slyší slovo, ale starosti tohoto světa a oklamání bohatstvím to slovo dusí a tak se stává neplodným. Do dobré země je zase to u toho, kdo slyší slovo rozumný a který opravdu přináší úrodu. Někdo 100-násobnou, jiný 60-násobnou a jiný 30-násobnou. Takže zde jsou 4 kategorie lidí. Jsou tady, všichni slyší, všimněte si, všichni v církvi slyší. Ale on tady říká, jsou ti, kteří slyší, ale nerozumí. Pak tady říká, jsou ti, kteří slyší, ale jsou nestálí. Pak tady říká, jsou ti, kteří slyší, ale starosti tohoto světa a oklamání bohatstvím berou to slovo. Ale pak tady říká čtvrtá kategorie, jsou učedníci. Jsou ti, kteří budou dána zjevení o tajemství Božího království v těchto posledních časech. A on tady říká, tito lidé slyší a rozumí. Rozumí ve svém srdci, ne ve své mysli. Rozumí svým srdcem. On tady položil ten základ. Oni rozumí a pak přináší úrodu. Víte, náš život by měl být o dávání ovoce, o přinášení úrody. Náš život by měl být plodný. My bychom měli být vůní Kristovou. Když se lidé na nás podívají, když lidé se s námi setkají, co vidí, co cítí? Jaký mají dojem? Vidí Krista? Nebo vidí nějakého jenom člověka, který se snaží na ně zapůsobit svým zjevem, svým postavením, svým bohatstvím, svojí známostí, s tím, kolik se toho naučil někde? Co vidí lidé? A tady my vidíme, že Bůh chce, aby jsme slyšeli, ale aby jsme slyšeli duchovně, aby jsme rozuměli, protože teprve tehdy budeme přinášet ovoce. Mnozí se snaží přinést odpověď na to, proč česká církev je v takovém postavení, v kterém je. Proč je to, že
protože když jsem byl v Jižní Koreji, tak tam je malý sbor, domácí skupinka, která má 3000 členů. Protože ti lidé, jděte se tam podívat, jsou totálně vydaní Ježíši. Oni úplně dali všecko. Oni jdou úplně na 100%. Oni si nedrží nic zpátky. Ano, oni jsou vzdělaní, mnoho z nich jsou velice vzdělaní lidé, mnoho z nich mají několik univerzitních titulů, mnoho z nich jsou velmi bohatí, ale přesto, já vám něco řeknu. Když jsem byl před x lety v New Jersey, v korejské církvi, tak tam celou dobu byl bratr, který nám dělal řidiče a vozil nás všude a otvíral nám dveře a neustále si k nám choval hezky. A já jsem si myslel, že to je jenom nějaký prostě člověk, kterého si vybrali, ale mě pak později bylo řečeno, že ten člověk vlastní na Manhattanu, v City, v New Yorku, vlastní velkou firmu, zaměstnává stovky právníků, je to milionářský člověk. A on nám sloužil úplně v těch nejjednodušších věcech. To byl učedník Ježíše Krista, to byl člověk, který byl ochotný naslouchat, to byl člověk, který byl ochotný sedět u nohou Ježíše. A já chci vyburcovat, tak jako Petr říká v 2. Petrovi 2.3, já burcuju vaši mysl, já vás chci vyburcovat. Vydejte se Božímu slovu, vydejte se Ježíši, seďte u jeho nohou, naslouchejte, co on říká, co mluví k své nevěstě. A pak to neminete. Nebudete jako ta generace za dnu Noa, která byla vlastně úplně ztracená, protože Pán něco mluví, a tak jako ve zjevení, Duch Boží říká, Duch Boží praví církvi, slyš. Tak já vás chci pozbudit. Otevřete svoje duchovní oči a slyšte, co Duch praví církvi. Já vám řeknu, co praví církvi, protože já už to mám zjevené. On praví církvi, moje nevěsto, buď připravená, protože já si pro tebe přicházím. Budeš vytržená v oblacích a přijdeš a já se s tebou setkám na té velké hostině, na té velké svatbě a budeme spolu slavit a já konečně budu s tebou a obejmu tě s tvým ve svém náručí. Amen. Nebudu nikdy už nic nedostatku mít a všichni řekne haleluja. Volíš mě po stezkách svých, po stezkách spravedlivých, a všichni zpívají Hospodin. Hospodin je můj pastýř. Co? Haleluja. On pro jméno své mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř. Haleluja. On pro jméno své mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř. Haleluja. Vodíš mě po stezkách svých, po stezkách spravedlivých. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Kdybych snad úplně sám útolím smrti měl jít, s tebou se nebudu bát, haleluja. Zkusím nahoře. Oprej jméno své, takhle jsem dlouho do písamu nespíval, mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Tak teď už dole, on pro jméno své mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Olejem spravedlivý hlavu mou potírá. Hospodin je můj pastýř, haleluja. Bohatstvím stůl mi prostíráš, a jak to dělal, nevím, haleluja. Hospodin je můj pastýř, já si vám říkám, že to celé neznám. Haleluja, nahoru. On pro jméno své mě potěšuje. Hospodin je můj
ženu o prvého svému mě potěšuje. Hospodin je můj pastýř. Haleluja. Já to musím zavolat, protože mě ten stanul úplně nadchnul. Lidi, já vám musím říct teďka jednu věc. Seděli jsme s Marcelkou, ráno jsme se modlili v 6 hodin. Mám to doma zaznamenaný. A hlavní téma toho našeho sezení modlitevního ráno bylo slovo vášeň. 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 A já jsem prožíval, že my, kteří čekáme na Pána, vášnivě, že to je ten olej, že rozdíl je ta vášeň. Rozdíl je vášeň proti vlažnosti. Protože Filadelfia, on tam říká, on neříká, některé překlady říkají, otevřel jsem dveře, to tak není. Doslova řecky je napsáno, postavil jsem před tebou dveře otevřené. Oni už jsou postavené a ty jenom vášnivě musí vstoupit do těch dveří. Postavil jsem před tebou a nikdo je nemůže zavřít. Nikdo nemůže zavřít tvé dveře pravdy. Pán ti to dal a ty máš pravdu. Ale musíš mít pro tu pravdu vášeň. Musíš mít vášeň pro pravdu. To je ten olej. Já jsem naprosto jistý, že ten rozdíl mezi náma, kteří máme olej, je vášeň. Je proti těm vlažným, kteří jsou přece víc, znáte Laodikeu, že? A oni potom klučou. A oni dají šanci ještě tlouct a oni budou tlouct. A já vám teďka něco řeknu s takovou velkou bázní. Toto budu říkat. Já jsem se bál, jestli to mám říct, jako tohleto. Víte, když se zabila snacha v autě, když vypadla z auta a byla mrtvá a přišli za mnou ráno v 5 hodin, zazvonili a řekli, Eva je mrtvá. A víte, co jsem udělal? Padl jsem na kolena a řekl jsem, Bože, padl jsem na kolena. A teď nás stěhoval jeden stěhovák a teď jsem byl zvýšen na pozornost, protože já ti musím něco říct. Ty se zbavl pořád mluvit o těch dětech, jak to bude. Ale přišel by nám stěhovák, my se teď stěhujeme, už asi po 15. nám dali výpověď zase. A přišel ten stěhovák, víte, proč se stěhujeme s těma stěhovákama? Protože on tam vešel a on byl poslaný od Boha a stojí tam u té jedné skříně a říká, no, já jsem teďka viděl na Nově takový film a tam vám zmizeli nějaký lidi. Na Nově. A on řekl, asi to byli křesťani. Tenhle ten stěhovák, který není věřící, viděl nějaký, a já říkám, to bylo to Left Behind? Bylo to to, jak tam mizeli ty děti? A on říkal, jo, to byl ten film, jak tam mizeli ty děti. A já jsem si vzpomněl, když jsem padl na kolena a neměl jsem tu snachu vedle sebe, neměl jsem ji sebou, takhle padnou na kolena všichni, kteří nebudou mít svoje děti tady. Protože já jsem si v té chvíli řekl, přece to je jediný způsob, jak ty lidi můžou volat Bohu. A tam je napsáno, že každé koleno poklekne. A každý jazyk vyzná. Kdo dneska vyzná? Muslimové mají víc víry, než máme v České republice. My nemáme už žádnou víru v té zemi. Oni mají aspoň Allaha, my už nemáme vůbec Boha. Tady nikdo nevěří v Boha. Chodí všichni naprosto bezradně, neví vůbec nic. Nikdo nevěří v Boha. A vysmívají se těm muslimům, kteří si pětkrát za den berou koberečky, že tam někde klekají. Já se jim nevysmívám. Protože já se tak jedině můžu vysmívat sám sobě a těm, kteří tohleto žijeme. A já vám řeknu, já jsem si uvědomil, když to ten stěhovák řekl, tak mi volal, můžu říct, že jste tady bývalé svědkové, můžu to říct, tamhle sedí dva úžasní, nádherní lidi, byli svědkové Jehovy. A ten člověk, kterému jsme dneska ráno volali s Marcelkou, on se jmenuje Karel Hezký. On je hezký. A ještě k tomu je Karel a já jsem říkal, my jedeme do tvých varů dneska odpoledne. Nechceš přijet za náma do tvých varů? A on jde až na severní Moravě. A on byl tak nešťastný, že nemůže s náma přijet do jeho varu. A on mi říká, víš,
Od té doby, co já žiju s váma, ten život s Pánem, co žiju s váma, vy mi pořád chybíte. Já bych tam hned jel, říká, protože se mi stala taková věc. Já nevím, znáte ty praktiky, ale my jsme se s něma seznámili, protože oni nám to všechno povykládali, jak to je. A oni se nesmí ani s tím svědkem vidět, ani bavit, ani jeho vnuky mu nemůžou ukázat. Ani manželka, která je svědek Jehovův, se s ním nemůže bavit. Nikdo s ním nemůže mluvit, protože on se stal křesťanem. Svědek Jehovův už s ním nikdy nesmí mluvit. Nesmí ho pozdravit, nesmí se na něj podívat, nesmí na něj kývnout hlavou, musí otočit hlavu, když jde naproti bývalému svědkovi, který zradil. A on zradil. A on říká, ale já nemám ty děti. Oni mě nechtějí dát ty děti, já je nemůžu ani vidět, ty svoje vnuky. A já jsem se najednou zděsil a říkal jsem mu, víš, možná, že brzo s něma budeš. Možná, že jestli přijde Pán a vezme si ty děti, tak najednou ty budeš s těma dětma a oni budou bez těch dětí. A oni budou křičet, Bože, co se to stalo, kde jsou? Viděli jste ten film? FBI? Zamávejte, kdo jste to viděli. Haleluja. A já jsem si tak říkal, jestli to je možné. A pak jsem si řekl, nejenom, že to je možné, ale řekl jsem si, řeknu to natvrdo, jestli to teď točíš, tak to potom vystřihni, jo. Protože ty lidi to potřebují. Aby neřekli, že tady dělám poplašné zprávy. Ty lidi fakt potřebují slyšet a vědět o tom, že je ten Bůh, kterému se vysmívají. Který je vůbec nezajímá. Oni se to nějakým způsobem musí dovědět. Je to krutý a tvrdý způsob, ale jestli to bude opravdu tak, jak to je v tom filmu, že Bůh si vezme děti, tak každé koleno poklekne. A každý jazyk bude volat Bohu, kde jsou ty mé děti. To jsem vám chtěl říct. Ještě vám takové věc. Ještě vás to baví? Jsou tady řečnici lepší než já, ale trošku vám tady něco musím říct o té vášni. Tak jsme se s Marcelkou rozhodli udělat jednu věc. Protože my jsme bývali 10 hodin chvály v kulturním domě. O prázdninách jsme pro děti dělali 10 hodin chvály. Přišli jsme ráno v 8 hodin a 10 hodin jsme jim zpívali chvály. Kulturní dům jsme si najali a ty děti tam chodili a my jsme jim zpívali chvály. A když tady říkal Stano, že mu chybí těch 10 hodin, tak já jsem říkal, Stano, my pro tebe uděláme 10 hodin. A bude to 10 hodin. A pokud jste tak vášniví, jak my, protože ta eklezia, víte, co je eklezia? Že to není kostel. Eklezia je zhromáždění. Amen! A eklezia, já bych tady musel trošku vyučovat, nechci, protože jsou tady chytřejší než já, vzácnější teda. A ne, chytřejší nejsou. Amen! A já jsem se rozhodl, víte, jak se budeme jmenovat? Co všechny rozešlu to všude, však se vědí, jak to dělám. Furt. Takže já si vystřihnu to úžasné vyučování o té vášni, o té hodlivosti a my se budeme jmenovat Eklezia vášnivý. My budeme vášniví a my budeme těch 5 panen vášnivých, protože je 5 vášnivých a 5 vážných. A my se sejdeme vášniví, já to zorganizuju, haleluja, najdu nějakou místnost, zvukaře, všechno připravíme prostě. A Stano tam bude 10 hodin vášnivě kázat a už se bude moc zaříkat. A už nebude moc zaříkat, že mu nedali prostor. A vy tam můžete přijet a jediná vaše vstupenka bude, budete vcházet do toho sálu a budete mít v ruce tady takovou vizitku a budete mít jsem vášnivý. Budete mít napsáno jsem vášnivý. Já jenom si ještě říct, než budu mluvit na to téma, tak trošku co bych si říct, když jsem byl malý kluk, tak moje rodiče měli gramofonovou desku, která se jmenovala Nejhezčí dáma. Mně to připadá jako, že protože to byla tvoje deska vlastně, a byli tam všichni čeští umělci, že vlastně jako nejhezčí dárek je Ježíš vlastně v našem životě. A prostě to, co Bůh dělá skrze tvoji službu, je, že ti ukázal, dal ti to zjevení, co je ten nejhezčí dárek. Je to hodně
hodně podobný tomu, že jsi řekl, že jsi napsal knihu, ne, napsal píseň, ale dneska už víš, že to je všechno trochu jinak. Tak ono to je i trošku jinak s tím nejhezčím dárkem. Já to už to víš teďka. To bylo jenom pro Jirku, takový bonus. Jinak já doufám, že až budeme mít těch 10 hodin kázání, že mi dáš 10 hodin a 5 minut. A chci vám říct, v Anglii pořádáme velké shromáždění romský. Máme tam 500-600 lidí. Pozveme třeba 10 pastorů romských. A pak se káže od rána do večera. V jednom kuse. Jsou tam přestávky samozřejmě. A je to třeba šňůra 10-hodinových kázání. A je to vždycky na jedno téma, třeba jednota církve. A v podstatě všichni ti mluvčí kážou tu stejnou věc. Jo? Ale trošku z jiného úhlu pohledu sdílejí své svědectví. A představte si, Romové tam sedí 10 hodin na té akci a poslouchají Boží slovo kázané skrze romský pastory. A Bůh dává Romům tak obrovskou moudrost tam v Anglii a kážou v takovém ohni, že je to něco, co možná trošku naše církev česká potřebuje zašít taky. A tam se nikdo nedívá na hodinky, naopak všichni si říkají, to už budeme končit. Jediný důvod, proč se dívají na hodinky. Víte, svět se zajímá víc o to, co se se světem stane. Někdy mi to tak připadá, než církev samotná. Tady jsem si vyfotil special issue. Special to znamená speciální vydání, zvláštní vydání. National Geographic. Časopis, který není křesťanský, světský. A vlastně to potvrzuje to, co jsem, když jsem odpovídal na jednu z otázek v Kladně, jestli si pamatuješ, Sergej, když jsem mluvil o tom, jak vlastně babylonští kněží se přestěhovali do Řecka po zničení Babylona. A že vlastně v Řecku ve městě Pergamon, které je citované v knize Zjevení, vlastně Ježíš píše list do Pergamonu, tak mluví k té církvi, říká jim, já tě znám, já vím, že ty jsi tam, kde Satan má svůj trůn. To je fyzické místo, o kterém v Bibli se mluví, že tam Satan má svůj trůn. A kdo z vás víte, že ten oltář Zeuse, ten řecký oltář, na kterém byli mnozí křesťané zavražděni a jejich krev těch mučedníků, stále volá z těch schodů. Takže německý vědec, archeolog, to nechal celý rozkouskovat. A nechal to v Turecku, OK. No, je to v dnešním Turecku, bylo to v té době v Řecku. Bylo to řecké město. Je to Bergama dneska v Turecku, tak se omlouvám. A vlastně oni ho nechali ten oltář převést, chanejte kam, do Berlína. A to muzeum se jmenuje Muzeum Pergamonu. A ještě vám řeknu jednu takovou zajímavost o tom oltáři. Albert Speer, nacistický architekt, tak on nechal postavit tribunu v Norimberku podle kopie toho oltáře, o kterém Bible mluví, že to je Satanův trůn. A z toho, té kopie, té repliky toho Satanova trůnu, pojďme o tom mluvit tak, jak to opravdu je, Adolf Hitler prohlásil rasové zákony proti Židům. Zajímavé, že? A vlastně ti kněží, kteří odešli z Babylonu, tak vlastně v těch městech řeckých začali léčit lidi. A vlastně tam byl základ dnešní medicíny. A já jsem mluvil o tom, že vlastně bude znovu, dojde k tomu skloubení medicíny, biotechnologie, nanotechnologie, což jsou prostě určité vědy, které vlastně spojují elektroniku a člověka dohromady, živou tkáň vlastně s elektronikou, s počítači, tak vlastně dneska to k tomu dochází, že vlastně medicína, věda, vlastně se směřuje tím způsobem. A já jsem řekl, že vlastně tak jako v tom Řecku všechno to bylo uctívání falešných bohů a těch démonů, tak to znovu bude o tom. A vlastně to bude směřovat uctívání Satana Antikrista. A tady to v tom speciálním, můžete pak za mnou přijít a můžete si to mě ofotit, vydání National Geographic, světský magazín, tady mi tady píšou The Future of Medicine, budoucnost medicíny. A pak tady říkají jakoby malej takovej podtitul How New Technologies and Ancient Remedies, což znamená v překladu, jak nové technologie a starověké způsoby léčení are transforming healthcare.
a jakoby proměňují tu péči o zdraví. A je tady vyfocená ruka, rukavice, a na té ruce je něco jako čip. Tohle to potvrzuje to, o čem vyučujeme a kážeme. Já strašně načtu historii, moje manželka mi občas kupuje magazín historii v angličtině, a ten poslední, to poslední vydání, je tam asi 10 různých druhů toho časopisu, jo. A tenhle tam, já jsem si ho ve skutečnosti přivezl do Čech, ale nechal jsem v Plzni, takže se mu mám nemohu ukázat. Ale můžu to fotit, poslat Sergejovi, a Sergej se mi vybíl, tak to je prostě nejnovější vydání, zase svět. A teďka tam na nějaký x té stránce je článek, ten článek je o tom, co se stane se světem? Bude konec světa? A teďka oni si tam dávají všechny tyhle otázky. Na v jiném magazíně dokonce National Geographic udělal celý jedno speciální vydání o Ježíši Kristu. Celý vydání, nějakých 150 stránek je o Ježíši. A také tam se dobývají těch otázek, ptají se na to, co se stane se světem? Jestli bude konec světa, jestli to bude, jak křesťané říkají, svět, nevěřící lidé, nebo ti, co nevěří v Ježíše, oni se ptají, oni hladoví potom, aby věděli, oni hladoví, oni jsou vášnivější než církev. A já, když jsem se dozvěděl, že tady je na západě Čech, vlastně Karlovarský kraj, odpuste mi, jsem ještě zvyklý západní Čechy, že jsme byli společní, Plzeňáci, Karlovaráci, tady je jeden pastor, který tvrdí, že vlastně lidi z jeho sboru by vůbec neměli se tím ani zabývat, ani se na to dívat, na ty programy, ani prostě to studovat a nějakým způsobem prostě se o to zajímat. Za prvý, ten člověk nemá žádný právo komukoliv říkat, co si má myslet, co má číst a co má studovat. Žijeme ve svobodné společnosti, aspoň zatím. A každý má právo si říkat a studovat, co chce. Máme možnost prostě získávat informace. Vidíte, zase ten totalitní duch se projevuje, vždycky to odněkaď vyleze, vždycky se to odněkaď vytlačí. Jo? A je to vlastně ta stejná věc znovu a znovu. Pálení čarodějnic, pálení knih, je to prostě ten náboženský duch, který nenávidí evangelium kázaný. A my musíme jasně pojmenovat věci, protože pokud nebudeme jasně mluvit o těch věcech, tak nemůžeme najít řešení na problém těch věcí. Potřebujeme jasně říct, tohle je problém, a zaútočit na ten problém přímo. To je výzva pro církev. Způsobí to pro následování? Pravděpodobně ano. Ale nám je zaslíbené pro následování Markovi. Tak co s tím je problém? Dokonce některý lidi se modlí, aby měli ještě víc pro následování. Já znám lidi, kteří se modlí za to, aby byli zavřeni do vězení, aby mohli ve vězení kázat evangelium. Víte, že moravští bratři, kteří jsou naši vlastně předkové, se sami sebe prodávali do otroctví z Karibiku. Oni odcházeli a oni se stávali otroky, aby mohli kázat evangelium černochům a těm otrokům. To je dědictví našeho národa. A my potřebujeme, aby církev znovu povstala. My potřebujeme znovu někoho, aby vyburcoval církev. Já jsem studoval historii všech denominací českých. A všechny, které v podstatě říkají, že vyšly a že protestovali proti něčemu. Že dokonce jedna nejmenovaná církev má ve svým na Wikipedii napsáno, ta, co nejvíc kritizuje to vyučování o vytržení, že vlastně oni vyšli, protože se jim nelíbilo, že není vyučováno Boží slovo, jo, prostě v souladu s Božím slovem, je zajímavé. A oni byli pronásledováni, když vyšli, a oni dneska pronásledují ti, kteří vychází od nich. My zapomněli svoji historii. My potřebujeme vědět, odkud přicházíme, odkud vycházíme, protože jestli zapomeneme svoji historii, tak nebudeme schopni žít v naší budoucnosti, v naší přítomnosti. A to je jenom takový prostě bonus k tomu, já jsem vůbec nechtěl o tom mluvit. A já jsem si připravil Židům něco. Duch svatý ke mně mluvil, když Jirka mluvil. A já jsem viděl, že to mám sdílet s vámi, s Židům z 11. kapitoly. Tady se mluví o hrdinech víry. A říká se, tito všichni, ve verši 13, Židům 11, 13, všichni zemřeli ve víře, je důležité, aby si se mohl kvalifikovat na to být hrdina víry, potřebuješ zemřít ve víře. Když nezemřeš ve víře, nejsi hrdina víry, to je jednoduché. Aniž by dosáhli zaslíbení, jen je z dálky zahlédli, vítali je a vyznávali. Vítali je. Jim bylo zjevené, že Bůh se chystá něco udělat,
A oni to vyhlíželi, oni to viděli jenom v dálce. O to víc my dnes tady, to by jsme mnohem blíže tomu, co oni viděli jenom z dálky. A my to vidíme mnohem blíže a my to máme také vyhlížet, tak jak oni vyhlíželi. A tady se pak říká, aniž by dosáhli zaslíbení. Jen z dálky je zahledli, vítali, vyznávali. A tady se říká, co vyznávali? Co říkali hrdinové víry? Tohle je důležité. Co říkali sami o sobě? A tohle je důležité, jak ty vidíš sám sebe, jakou máš identitu. Protože všechno je to o tvojí identitě. Pokud neznáš svou identitu, nevíš vůbec nic, minul si úplně všechno. A tady oni ví přesně, jaká je jejich identita, protože oni nechtějí minout vůbec nic, co Bůh pro ně připravil. A oni tady říkají, my jsme na zemi cizinci a přistěhovalci. Kdo jste byli někdy cizinci nebo přistěhovalci v nějaké zemi? Já jsem byl 3x. V Německu jsem bydlel, v Británii žiju a bydlel jsem i ve Spojených státech. Tak to není vždycky jednoduchý být cizincem v nějaké zemi. Musíte se naučit jazyk, musíte pochopit, jak funguje ta jejich kultura tam. A vlastně ani do teďka, po těch 15-16 letech skoro, co žiju ve Velké Británii, jsem si nezvykl a mnohýma lidma nejsem přijímaný 100% a uvědomuji si, že jsem pořád jenom ten přistěhovalec a cizinec. A oni tady říkají, my jsme byli přistěhovalci a cizinci. A víte, co tohle to mluví o nás? My, tenhle ten svět, my se tady nemáme zakořeňovat, my si tady nemáme budovat své kořeny. To není naše povolání, naší církve. My máme vyhlížet naši, co tady říká dál, pojďte se podívat. Ti, kdo takto mluví, dávají najevo, že touží po vlasti. Kdyby měli na mysli tu, kterou opustili, měli by přece dost času k návratu. Oni však toužili po lepší vlasti, po té nebeské. Sám Bůh se proto nestydí nazývat se jejich Bohem. Nebo tím připravil město. Tohle je nádherné. Já bych mohl na tenhle ten verš kázat 10 hodin. Jestli chcete, můžu klidně kázat, ale ne. Je víc, co bych chtěl říct. Tady tenhle verš nám ukazuje něco, co my potřebujeme úplně zoufale mít. My potřebujeme mít mentalitu Božího království, kdy prostě si uvědomujeme, že ta nebeská vlast je to nejlepší, to jediné, po čem máme toužit. Víte, žádná země na tomhle světě není dokonalá. Já jsem si vždycky říkal, že třeba v Asii ty země jsou úžasné. A když jsem tam pak přijel, tak jsem zažil zklamání. Jsem si uvědomil, že vlastně to vůbec není tak, jak jsem si myslel. Že tam vlastně oni žijou naštokovaný prostě v bytovkách. Představte si jižní město v Praze. Tak ty velký města v Asii, tak to je prostě tak ještě o 100 milionů víc bytovek, jako jo. A lidi si říkají, no tam je to určitě skvělý, oni tam žijou nádherný životní styly. Ale vlastně uvědomíte si, když tam je, cestujete, že tam jsou jiný problémy, jiné věci. A vlastně žádná země na této země kouli nás nikdy neuspokojí. Nikdy, vždycky bude něco. A víte, co mě se líbí na Romech? Romové jsou jediný národ v Evropě, který, já o nich mluvím, že oni jsou jako národ, který je z třetího světa, rozvojové země. Jo, samozřejmě, že jsou jiné národnosti, které žijou v Evropě, ale Romové původně jsou opravdu z Evropy, když teda přišli z Indie, ale jakoby středověce je tam historie, že byli už několik století v Evropě. Romové vždycky mě říkají, já vždycky začínám takhle kázání, když jdu někam kázat, ještě jsem nikde nebyl v romské církvi, tak začínám s tímhle a říkám, Romové, vy vlastně nemáte fyzickou zem, ke které byste se mohli mentálně upnout. Nemáte tu vlajku, máme tady vlajku, ok? Nemáte tu vlajku. Jo? Tady mají třeba v Karlových Varech tuhle vlajku. Jo? Kristovy Vary. Nemají hymnu, nemají prezidenta. Je nemají nic z těchto věcí, které my máme. My je bereme prostě někdy jako vnímeč, někdy prostě tím pohrdáme, ale oni to nemají. A já si říkám, jestli náhodou nemají výhodu. Protože oni vlastně mají krále v nebi a jeho jméno je Ježíš Kristus. Je jejich král. A já vždycky Romům říkám, vaše vlast je ta nebeská vlast z Židů 11. A váš král je Ježíš Kristus. A oni jsou z toho totálně nadšení. Protože oni si vědomují, že to přesně tak je. A je to stejné pro nás. My jsme v podstatě cizinci. My v podstatě jsme přistěhovalci. My žijeme na této zemi, ale tato země vlastně není náš domov. My bychom neměli toužit tady někde žít, neměli bychom toužit si zlepšit životní úroveň, odstěhovat se někam jinam.
Měli bychom toužit po tom, aby prostě jsme měli zjevená ta tajemství toho, co Bůh se chystá udělat v posledních časech s církví. A aby jsme toužili po té nebeské zemi, po té nebeské vlasti. A potom dál, tady je zajímavé, že tady se mluví, že jich vlastně země nebyla hodna. Svět jich nebyl hodem ve verši 38. A píše se tam, že oni bloudili po pustinách a horách, po jeskyních a zemských roklinách. Víte, svět jich nebyl hodem. Oni totiž nebyli z tohoto světa. My nejsme z tohoto světa, církev není z tohoto světa. Proč bychom tedy měli toužit po tom, že se tento svět nějakým způsobem obnoví, zlepší? To bychom tady, vážení přátelé, čekali 20 000 let, aby všichni křesťané byli všude v politice. Já znám spoustu lidí, kteří jsou v politice. Já jsem před pár lety v Anglii měl večeři s člověkem, který v kongresu americkém dělá kaplana ve sboru. Tam prostě má církev, káže v kongresu. A to je skvělý, že mají v kongresu kaplana. Ale to je jenom jeden člověk na jednom místě. A kdybychom měli čekat na to, až všude budou samí křesťané, všude ve vzdělání, v politice, v hudbě, tak se nikdy nedočkáme. Je prostě nemožné absolutně. Hlavně by to jakoby nepočítalo se svobodnou vůli celého světa. Protože by jsme skoro manipulovali celý svět do toho, aby oni všichni se obrátili, aby to naplnilo nějakou naši teorii, kterou my jsme si vymysleli. Protože s Biblií nemá vůbec nic společného, ta teorie. O obnovení světa a pak teprve se zjeví syn, jak se to říká ve Skutcích. To je ten verš, který prostě mnozí vykládají špatně a vykládají ho z kontextu. Vemou si ten jeden verš a udělají na něj celou ideologii, celou teologii. My potřebujeme vzít Boží slovo jako celek, celé Boží slovo a nechat vykládat Boží slovo Božím slovem. Boží slovo potřebuje být vykládáno samo sebou. Protože jedině Boží slovo nám dá smysl. A vlastně hrdinové víry, oni byli lidé, kteří měli absolutně totálně jiné myšlení. A ti lidé kolem nich vůbec nebyli schopni se nějak mentálně napojit na to, jak oni přemýšleli, jak oni žili. A to je možná důvod, proč mnoho lidí není schopno se nějakým způsobem mentálně napojit na to, co třeba je kázané, co třeba Sergej káže v té své knize, vyučuje. Protože absolutně prostě nejsou schopni to vidět z toho Božího úhlu pohledu. Sergej nikdy neřekl, že to přesně tak musí být všechno, jak jsi to prostě napsal. Ty jsi řekl, to je zjevení, které ti Pán dal. A je to na lidech, aby si to přečetli. Každý z vás nemusíte si to přečíst, je to vaše svobodná vůle, ale nebo si to můžete přečíst. Je to na vás. Když to přečtete, možná vás to dospěje k tomu, že začnete víc studovat Bibli. Protože budete chtít víc vědět. Pokud to bylo to jediné, co ta kniha udělala, tak sláva Bohu za to. Nemusíte s tím souhlasit, ale pokud vás to dospělo k tomu, vzalo k tomu, že jste znovu se vrátili do Bible, že jste se navrátili do Bible, tak v podstatě to uspělo úplně totálně 100%. A já vám něco řeknu. Samson byl člověk, který jakoby vypadá, že vlastně zklamal ve své službě, ve svém životě. Ale on vlastně 100% naplnil úplně všechno, co bylo vlastně řečeno na jeho životem. Když se narodil, bylo o něm řečeno, že on bude ten, který začne vysvobozování Izraela. A Samson měl spoustu slabostí, ale měl taky obrovské pomazání na svém životě. Schopnost Boží činit zázraky a jednat nadpřirozeně. A vlastně, když byl Samson spoutaný a vlastně v tom městě, kam, v tom chrámu, kde ho vlastně svázali v řetězech, a vlastně on se modlil poslední modlitbu a Bůh mu dal sílu znovu, a on vlastně zničil společně se všemi těmi posměvači ten falešný chrám. V tom chrámu bylo 3000 těch pelištejců. A byli tam všichni jejich nejvyšší hodnostáři, všichni jejich vůdcové. A vlastně v ten den oni zemřeli s ním. On zemřel mladý, ale on naplnil všechno ve svém životě, co bylo o něm řečeno. A tohle je důležitý. Není důležitý, jak dlouho žijeme. Důležité je, aby jsme naplnili to, co Bůh mluví pro naše životy. Důležitá je kvalita života, ne ta kvantita. Já nepotřebuju žít 100 let a neudělat nic se svým životem. Víte, co je zajímavé? Všichni probuzenci umřeli mladí. Já jsem studoval historii církve
Ale třeba člověk, který se jmenoval Evan Roberts, probuzení ve Velsu 1904, zemřel velmi mladý. Dokonce teďka, jak bylo probuzení v Pensacola v roce 95, bronskostské probuzení, když to nastudujete, Steve Hill zemřel mladý, protože oni dali úplně všechno. Oni, když kázali, tak je museli odnášet na nosítkách, protože do toho kázání dali úplně všechno. Oni, když sloužili lidem, tak do toho dali úplně všechno, celou svoji bytost. A není to o tom, jak dlouho žijeme, to o tom, jak žijeme. A Bůh volá svoji církev. V 1. Tesalonickým, v 5. kapitole, tady můžeme vidět, že apoštol Pavel tady říká, nechceme, bratři, abyste nevěděli o našich zesnulých. Nemusíte nad nimi truchlit jako jiní, kteří nemají naději. Ježíš, jak věříme, zemřel a vstal z mrtvých. Vidíte, evangelium je základ. A apoštol Pavel vyučuje o posledních časech na základě evangelia. Nejdřív mluví o Ježíši, co se stalo na kříži. Že Ježíš zemřel, že Ježíš vstal z mrtvých, že Ježíš je živý. To je základ Pavlovo vyučování o posledních časech. A pak tady pokračuje a říká, že Bůh přivede s Ježíšem životu i ty, kdo zesnuli v něm. Máme pro vás slovo od Pána. Teď se vás na něco zeptám. Od koho má apoštol Pavel slovo? Od koho má apoštol Pavel slovo? Můžete na mě zavolat? Od Pána. On k ním mluví trošku jako ve školce. Že jim to zdůrazňuje. Jako k malým dětem k ním mluví. Protože oni nejsou schopní vidět, co se snaží jim říct. Tak jim říká, tohle od Pána. A říká jim, my, kdo se dožijeme Pánova příchodu, nepředejdeme ty, kdo zesnuli. Ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám Pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. My živí budeme spolu s nimi uchváceni. Harpáco je řecké slovo. Víte, co znamená harpáco v řečtině? Já miluji řečtinu, protože jsem se učil rusky, tak no víte, že jste se učili rusky, víte, že můžete učit z řecky. Když jdu do Řecka, tak se užívám. A můžu učit řečtinu. A jdu do řečtinu. A vlastně to slovo harpáco je, že oni byli tví. On tady říká, teďka jsem se zamotal do toho. Okay. Budou uchváceni do oblak, budou vytrženi do oblak, vstříc Pánu. Takže co on tady říká? My budeme uchváceni, vytrženi do oblak, vstříc Pánu. Kde bude Pán? Kde bude Pán? No, v oblaku bude. Tady si to říkám. Jako my říkáme s manželkou vždycky, that's not a rocket science. To není žádná raketová věda. Prostě tady to je napsané. Takže my budeme vytrženi Pánu. Tam, kde on bude. Kde on bude? V oblacích. On nebude stát fyzicky svojí nohou na Olivové hoře. Tady apoštol Pavel říká, harpazo, towards Jesus, harpazo, směrem k Ježíši. Tady říká, škoda, zmluvím na anglicky teďka. Někdy, když jsem v Anglii, tak se smluvím na ně česky. A pak tady říká, pozbuzujte se navzájem těmito slovy. To vás pozbuzují. Pak tady říká o časech a dobách v 5. kapitole. Vám není potřeba psát, bratři. Sami dobře víte, že Pánův den přijde jako zloděj v noci. Nikdy nikdo neřekl čas toho příchodu. Nikdy nikdo neřekl. A kdo říká o nás, který vyučujeme vytržení, že vytipujeme čas, tak je lhář. A já chci toho člověka vyzvat. Tady máme to nahraný, aby přišel a dal důkaz, když jsem řekl, nebo prostě někdo řekl, přesně v tenhle ten den, v tuhle tu hodinu, Pán se vrátí po svojí církvi. Nikdy nikdo to neřekl. A tady říká, sami dobře víte, že Pánův den přijde jako zloděj v noci. Sami dobře víte. Víte to? Víme to? Nebo si to domyslíme? Jsem věřící? Proč jsi věřící? No, já si myslím, že jsem věřící. Jseš naplněný duchem? Já myslím, že asi jsem. Nebo to víš, že jseš naplněný duchem? Jsem Čech? Já nevím. Já myslím, že asi nejsem Čech. Umím řídit auto? Já myslím, že asi umím řídit. Ne, já vím, že umím řídit auto, protože mám v peněžence řidičský průkaz. Dokonce mám britský. A je hezčí takovej, ta vlaječka tam. A pak tady vlastně říká, až lidé budou říkat, zase, kdo to říká? Lidé. Tady to je jakoby důraz. Ne Bůh. Čím je si předtím tam říká, toto říká Pán. A toto říkají lidé. Lidé,
versus Bůh. Lidské myšlení versus Bůh, Boží myšlení. Lidské názory versus Boží slovo. On to tady jasně definuje, jasně odhaluje. Nemůže to být jasnější, než to je. A říká tady, až budou říkat mír, bezpečí, všimněte si, falešný prorok vždycky bude jakoby, lidem říkat, co chtějí slyšet. Já vám tady neříkám, co chcete slyšet, já vám tady říkám, co věřím, že bychom měli slyšet. To na vás, jak si to přeberete. Moje zodpovědnost jako kazatele není za to, jak se cítíte v tom, že jsem kázal. To si musíte sami před pánem tu bitvu udělat. Nemusíte se mnou ve všem souhlasit. Já tady nestojím před vám, abyste se mnou ve všem souhlasili. Můžete mě vyzvat, můžete mě říct, že jsem něco řekl špatně, a s tím nemám problém. Spoustu věcí pravděpodobně jsem řekl v minulosti špatně nebo tak. Není žádný problém to přiznat. Je svoboda ve vyznání. Jsem svobodný v Kristu. A pak tady dál říká. Až budu říkat mír, bezpečí, náhle, suddenly v angličtině. Víte, že Bůh je Bůh náhle? Já musím představit Boha, o kterém jste možná ještě neslyšeli. Na ten letnic, náhle, přišel Duch Svatý, náhle. A apoštol Pavel tady říká, náhle, Bůh je Bůh náhle. Bůh prostě přijde v jeho čas. V jeho okamžik a udělá to tak, jak on chce, on je režisér. A říká náhle, je překvapí záhuba. Co je překvapí? Záhuba je překvapí. Oni budou očekávat, že všechno bude lepší. Oni budou očekávat, že všechno bude obnovené. Ale náhle je překvapí ta záhuba. Stejně tak, jako za dnu Noa. Oni byli vlastně úplně mimo. Oni to úplně minuli. Oni to vůbec neslyšeli. Oni vůbec nerozuměli. Tak je to stejné dnes. A pak tady říká, jako když natěhnou přijdou bolesti a nebude uniku. Vy, bratři, ale nejste ve tmě. Vy nejste ve tmě. My nejsme ve tmě. Aby nás ten den překvapil jako zloděj v noci. Znovu tady o tom mluví. Znovu to zdůrazňuje. Jako zloděj v noci. Už po druhé několika větách za sebou říká to stejnou věc. A pak tady říká, všichni jste lidé světla, lidé dne. Nepatříme noci ani tmě. Nespíme tedy. Já jsem dneska vespal. Jsem hodně unavený fyzicky. A než jsme začali shromáždění, tak jsem požádal sestry, aby se za mě modlili. A vím, že když se modlili, tak Boží moc přišla. Ale před tou modlitbou jsem měl nůžitky před očima. A třásl jsem se úplně fyzicky, jak jsem byl unavený. A teď se cítím úplně, jako kdybyste si dali mobila do zásuvky a prostě jsem úplně totálně nabitý. A tady vlastně se říká, spáči spí v noci se opíjejí opilci. My ale patříme dní. Proto buďme střízliví a oblečme si pancíř víry a lásky a přilbu naděje spasení. Bůh přece pro nás nemá hněv, ale záchranu skrze našeho Pána Ježíše Krista, který za nás zemřel, abychom ať už bdíme nebo spíme, žili společně s ním. A znovu tady říká, povzbuzujte se tedy a posilujte se navzájem, tak jako dosud. Takže tady mu tedy říká, Pán pro nás nemá hněv. Nemá pro nás hněv. Pro ty, kteří v církvi říkají, že tady radši zůstanou a budou si užívat Boží hněv, tak já vám chci říct, to je hloupý. A to není vůbec nic moudrého. Já radši budu s Pánem. A ve svým srdci nechci, aby lidé prožívali Boží hněv. Já chci, aby všichni byli spaseni, aby všichni došli záchrany, aby všichni byli vytrženi harpáco směrem k Ježíši a setkali se s ním v oblacích. A protože my nejsme ve tmě, je tady někdo, kdo je ve tmě? Možná jsi ve tmě, já nevím. Já jsem byl ve tmě. Já jsem byl totální ignorant. Já jsem se prvních několik let svého křesťanského života nedotknul knihy Zjevení. Protože jsem ji nerozuměl. Protože mi nikdo ji nedokázal vysvětlit. Protože mě neuspokojovala vysvětlení od člověka. A vlastně jsem začal studovat Bibli z ničeho nic do knihy Zjevení z nějakého určitého vnitřního pochodu, který mi dal Pán. A najednou se mi začaly otvírat věci. Najednou jsem začal vidět. Najednou se mi začalo zjevovat. A o tom to je. My potřebujeme zjevení. My potřebujeme zjevení v našem srdci, ne v naší mysli. Víte, v Evropě máme velký problém. Víte, co to je? To je naše hlava. Já se vás na něco zeptám. Kdo je hlava? Církve. Ježíš je hlava církve. V Efeským Pavel se modlí modlitbu a pak tam říká na konci té modlitby,
že Ježíš je posazený vysoko nade všechny mocnosti a panstva, na všechna jména, v tomto čase a v budoucí. A on je posazený, aby byla hlava církve. Žádný pastor není hlava církve. A jestli se tváří a chová, jakože on je, tak nezná Boží slovo, nekáže Boží slovo. Protože Ježíš Kristus je hlava církve. On dává zjevení své církvi. On mluví k své církvi. Víte, že v Janovi se říká, že tělo se, že slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. A pak ve 14. verši znova se tam říká, že to byl Ježíš. Takže Ježíš je vlastně slovo Boží, oživlé, živé. To znamená, když my jíme a studujeme Bibli, my vlastně máme obecenství s Pánem Ježíšem Kristem. On vlastně k nám mluví, zjevuje nám své věci. Něco vám řeknu a tím skončím. Jeden americký pastor, když byl v Číně, tak on se setkal, já jsem to možná už někomu říkal, 3 dny měli seminář pro čínské pastory. A ti pastoři 3 dny seděli na podlaze, na zemi, v místnosti bez klimatizace, bylo to v Hongkongu, a poslouchali, jak byli vyučováni. A on se tam pak zeptal, kdo z těch lidí, bylo tam 22 lidí, byl ve vězení pro jejich víru. 18 rukou se zvedlo. A oni měli asi jenom 10 biblí jim dát, rozdat těm lidem. Takže ne každý dostal bibli z té skupiny. A ta byla jedna žena, a teďka ona si přečetla nějakou pasáž v Biblii a zavřela toho rychle to dala někomu jinému. A on si toho všiml a zeptal se té ženy, proč jste to udělala, proč jste takhle rychle prostě, a ona řekla, já už jsem si to naučila naspamět. Celý žán se naučila naspamět během 2-3 minut. A on říká, co? A ona říká, kde jste si to naučila, se jí ptá. A ona říká, ve vězení jsem si to naučila. Ve vězení člověk má spoustu času. A ve vězení, když k nám přišla Bible pašovaná, když nám přišel třeba jenom jeden žalm nebo jedna stránka, tak dozorci potom šli velice rychle. Oni věděli, že se tam něco děje. Takže ona rychle se naučila to Boží slovo naspamět. A ona si vytrénovala svůj mysl, že se naučila extrémně rychle naspamět Boží slovo. A teď si představte. Ona si pamatovala celé knihy naspamět, celé pasáže. V Číně nemají Bible. V Číně se musí učit věřící Boží slovo naspamět. My tady máme průměrně, já mám doma asi 15 biblí. Máme tak průměrně v západní civilizaci 2 bible na domácnost, na ty křesťanské domácnosti, nebudu mluvit o těch, co nevěří v Krista. Ale otázka je, kolikrát tu Bibli otevřeš? Kolikrát ji otevřeme? Jak často ji studujeme? Jak často hledáme Pána? Jak často máme obecenství? Jak často říkáme, Duchu Svatý, mluv ke mně, zjev mi své slovo. A já vás chci pozbudit, jestli chcete mít blízký vztah s Pánem, mluvte k němu, hledejte Pána, ale zároveň mějte hlad po Božím slově. Víte, že Ježíš řekl, ne každým slovem člověk bude živ, ale čím? Ne každým chlebem, jsem řekl, ano. Ne každým chlebem. Vidíte, tím, jak já si překládám z angličtiny do češtiny, tak nikdy se nepomůže. Ne chlebem, ale každým slovem. Amen. Takže my máme jíst Boží slovo. A kdo z vás víte, že když jíme, tak nám to vlastně dá, když bys nejedl, tak zemřeš. A když jíš, tak žiješ. A to je s Božím slovem. Když jíš Boží slovo, žiješ jemu. Když ho nejíš, nežiješ jemu. Amen. Amen. Já teda zavolám jednoho svého milého přítele, s kterým jsem se střetl v Prahe. Honzi Kudlamsky. A střetli jsme se při pomníku Vintonových dětí na hlavnom nádraží. A on schválně to naše střetnutě zorganizoval při tom Vintonovom pamětníku. Aby som si všiml niečo, čo on si tam všiml. To je ako keby som vydal vytržení. Jedný mávajú z hora a druhý mávajú z dola. Tak to bude pri vychvátení. Jedni budú vzatí a druhý zanechaní. A bude to najväčšia pohroma, ako tento svet zažil. Nedávno mi telefonovali dvaja ľudia a zachovali sa ku mne ako snajpery. Odsudili ma za kázanie o vytržení a ich hlavný argument bol ten, že kážem o príchode Krista ako o pohromu. Promeňte, ja potřebujem stavňovi. Tak pod Honzi, ja to dokončím.
tady teď tu písničku, čekám na hlas proroku. Já si tu písničku doma pouštím velice často a čekal jsem na okamžik, kdy prostě pán dá, že se s touhle rodinou a s písničkou setkám, a čekal jsem, že mi pán pro ní něco dá, protože prostě na to zpívá srdcem upřímným a pán to slyší. A takže to, co teď říkám, je dílem prostě pro Krističku. Já to řeknu tak, prostě Sergej už to říkal, mám víc dětí. Zrovna dneska ráno jsem byl se synem a s vnukem na Beronce, máme takový malý nafukovací člun a seděl jsem v tom člunu vzadu u vesel, kluci měli každé jedno kluta, chytali ryby. Jezdili jsme tam a já jsem měl na klíně tu malou bibličku, Gedeonku. A stanuje světu, nebo odešel, prostě četl jsem si druhou Petrovou a klepal jsem se u toho. Přesně to, co tady Pavel čet, tak prostě jsem se u toho klepal, protože si to prožívám. Já nevím, jak vy, ale to je prostě tak živý, to prostě... Tam jsme uprostředka, to je prostě naše adresa, to je naše bydliště, to je skutečnost, ve které jsme, to prostě, tady si na nic nehraje. Tohle není jako, že si povídáme o něčem, ale prostě jdeme domů a ono se nás netýká. Ne, prostě v tomhle žijeme, to je součást, to je naše přirozenost teďka. A tam v první kapitole, druhý Petrův, tam je psáno, aby unikli zkáze, do níž se žene svět, do níž žene zvrácená touha svět. A já s těma dětma takhle prostě, že to je můj nejmladší, tomu je teďka 16 a pak ty vnoučata, tak mám taky několik. Co pro ně můžu udělat? Co pro ně můžu udělat? Opravdu, jak jim dát čas, aby poznali, aby prostě ty pravdy přijali. Já nevím, jak si je pán vezme, nevezme, já to nevím. Jo, ale to unikli zkáze prostě, kde je ten čas, kde je prostě moje místo. Jo, to není jezdit po konferencích, to není jezdit po shromážděních, to není zpívat haleluja. Prostě já můžu být s nima a starat se, aby nebyli na počítači, aby prostě dostali šanci ještě minutu, ještě půl minuty. Ale měli čas přemýšlet, měli čas prostě, aby se jich něco mohlo dotknout. Já to neudělám, to není moje věc, já to prostě nezpůsobím. A tak tolik jako na úvod. Jednou se mi stalo se Sergejem, ještě to řeknu k tomu úvodu, protože já pak řeknu proroctví, ale tohle je na úvod k tomu proroctví. Jednou jsem byl taky takhle totálně zlomený z toho, co si prožívám, co se kolem mě děje. A pán mě vzal sebou, stál jsem na Olivecký hoře vedle Pána Ježíše, když on plakal nad Jeruzalémem a já pláču s ním, prostě pláču. Nemám k tomu co říct, prostě je to tak, je to můj život, je to moje skutečnost a prostě je to tak. Oni nepoznali ten navštívení a tak teď to proroctví. Je kolem nás spousta velikánských obchodňáků, to známe, když se zajde do podzemí, je tam parkoviště. V tom parkovišti, teď už to nepotřebuji, v tom parkovišti, nebo potřebuji moc, pořád. V tom parkovišti jsou takový stavebně, já jsem stavař trošku, tak na dveřma jsou překlady německy nebo česky se říká podvlak, německy Unterzug. To je takový docela přesný, protože podvlak je to podvlíknutý pod něčím, co je strašně těžký. A co prostě ten podvlak musí nést? V tom podvlaku je spousta železa. Tam se dávají 32 mm pruty prostě jeden vedle druhýho. Tam se to prostě to musí nést obrovskou váhu. A možná, že někdo z vás, já to tak vidím, dneska jsem vás takhle viděl, prostě jste takový podvlaky a nesete obrovskou váhu.
A říkám vám, jste živí porvaci, jste živí tyhle ty. Tu válu, to, co je nad váma, to je v podstatě svět, svět, který se boří, který prostě končí, který je vedchej. Ale kdo ho nese, prostě je ten, kdo miluje Boží slovo. A milovat až do konce, už nemůžete. Já to řeknu za sebe, já už fakt nemůžu. A co můžete udělat, prostě byly vám otevřeny oči. A jste nevěsta Kristova, ale jsou kolem vás i bláznivá pana, který nebyly otevřený oči. Co můžete udělat? Prostě milovat je. Milovat jí. Milovat bláznivou panu. Milovat ty, který mají zavřený oči. Milovat prostě ty děti. My nevíme, jak to pán dělá, kolik dětí, v jakým věku si vezme. To nám není dáno vidět. Ale prostě milujte až do konce. Dejte jim čas. Naše milost je prostě v tom milování dát jim čas, aby ještě třeba ty podvlaky. Já jsem je dneska viděl, v jednom prorosti jsem je viděl dřív, to byly tak ty, jako ty železný pruty, že jsme ty železný pruty. A že ale svítíme a máme život. Že prostě jsme takový, že jako hřejeme a svítíme. Že jsme ty pruty, ty, které nesou tu největší zátěž, že to jsme my. A dneska v tom proroctví to bylo, že jsme ty podvlaky, které jsou z živého materiálu, ale už jako by už na nich nebyl život. Jako bych si třeba tyhle ty šedivý vlasy a ty šedivý fousy jako postříhal a udělal z toho prostě beton a bude takový šedivý a bude takový, jako, že už jako nemůže. Jo. A já už fakt nemůžu, ale já jsem viděl ten podvlak, jak prostě z něj jdou zelený čerstvý ratolesti. My fakt už nemůžeme, my fakt jsme na konci, já to řeknu upřímně, prostě já jsem v církvi, kde se prostě, to je strašná bolest, ale jsou tam ty ratolesti, v tom tlaku, prostě chyťte se Božího slova, držte se nebe, jo, člověk úplně, jak kdyby ho to nazvedávalo ze země, jak kdyby prostě víc realita moje je Boží slovo a nebe, než prostě země. Opravdu jako takhle se držte. A pak se tam najednou někde objeví ten, může objevit někde ta zelený výhonek prostě. A vidíte, že ten podvlak nedrží vaší silou. Že prostě vy se držíte něčeho mnohem silnějšího. A že v něm je život. V něm je život prostě. Není to z nás a my nemůžeme jinak, než prostě jít Božím slovem milovat, odpouštět. Prostě, jak to zpíval Jirka, já tu písničku prostě nejsem schopný ani neposlouchat a neplakat u toho, když zpívá prostě, jak to tam máš, že... Řekni dvě slova. Píseň poslední. S pláčem na tebe čekám, pane. Jo, Ne, se celá skupina. Se celá skupina tebe přetéká, ano. A ještě jednu poslední věc vám k tomu řeknu. Ano, držíme tenhle svět, ale ne my. Je to prostě Bůh, který ho drží od soudu. Ale pozor, tyhle ty podvlaky, tyhle ty překlady, tyhle ty železný dráty, v kterých je život, prostě pozor, tam je jedna úžasná věc. Oni jdou skrz vytržení. Oni jdou na druhou stranu. Oni jdou skrz vytržení. A to, že tady budete až dokonce milovat, když už nejste schopný odpouštět, když už nejste schopný držet se Božího slova, když už si myslíte, že už fakt to nejde. Ale to jde krz. A na těchto provázkách milování Božích prostě pak Bůh může si je použít a můžou přijít další, protože budou vidět, oni jsou na druhé straně. A já můžu jít tou cestou zašli oni. Já vám chtěl říct, prosím vás, znovu vás pozbudit, jestli jste někdo vášnivý, jestli na to přijedete prostě, víte, co máte mi tady tu vizitku, jsem vášnivý, prostě přijdete tam, my to rozešleme, musíme najmout nějakou velkou místnost na to, protože já vidím, že jste vášnivý, že máte tu vášeň, že vás to drží, stejně jako dal pán nám, tak já ještě zahraju tu píseň pro Honzu.
Ale teď nevím, kterou mám rád, tak Mé srdce nebo píseň poslední. No, já jsem napsal tenkrát tu píseň poslední, jsem měl, když přijel Sergej k nám, a on se mě ptal, kolik si napsal písní. A já jsem mu říkal, no Šalamón napsal 1005 a já už jsem jí napsal 1006. A Sergej, přišli jsme na takové setkání a Sergej říká, představte si, on už napsal 6000 písní. Já říkám, ne 6000, ale 1006. On to přehodil, že 6000, tak musel, kdybyste zase někde poslouchali, že jsem napsal 6000 písní, tak je jí skutečně přes 1000. Ale... Mé srdce láskou v tobě přetéká, přetéká láskou synu člověka. Mé srdce láskou v tobě přetéká, teď ani nevím, jak to říct. Asi to zkusím raději zaspívat, někdy tak musím slzy zakrýt. Když volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. Volám, volám, volejte se mnou, čekám, čekám, čekám. Volám, volám, čekám, čekám, volám. Srdce láskou po mě přetéká, přetéká láskou synu člověka. Mé srdce láskou po mě přetéká, já ani nevím, jak to říct. Asi to zkusím zase zaspívat, někdy tak musím srdce zakrývat, když volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. Volám, volám, čekám, čekám. Volám, volám, čekám, čekám. Volám, volám, čekám, čekám. Když volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. Já volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. A volejme spolu. Já volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. Já volám k tobě do nebe, že čekám tady na tebe. Se nechce končit, nějak ještě nebude končit, že ještě zbývá. Když mohl tak dlouho kázat v tom, tak bych ještě nemohl kolegu zpívat. Tahle píseň zní, až k tobě do nebe. Tahle píseň zní, ta je jenom pro tebe. Tahle píseň zní, je to má píseň poslední, tahle píseň ať zní, až k tobě do nebe. Tahle píseň ať zní, je to má píseň poslední, tahle píseň ať zní, ta je jenom pro tebe. Já jsem něco měl, když Sergej již se vám kázal, ještě poprosím Krističku, aby tu šla s Marcelkou. Protože mě velmi oslovila jedna věc, když on mluvil o vězení. A tak my vám taky něco chceme říct. Do v úkrytu nejvyššího vidí,
Přečká noc ve stínu všemocného. Říkám o Hospodinu, mé útočiště, má pevná tvrz je můj Bůh, něž doufám. Pojďte si, jak toto zpívá. Vysvobodí. Pojďte s náma. Pojďte, budeme to všichni říkat. Fakt, pojď. To bude pro nás povzbuzení. Jestli to fakt umíte, pojďte, Helenko, pojďte. Pojď. Budeme to všichni, no to je úžasné, pojďte. To je perfektní, ty taky pojď, taky to umíš, pojď. Ne, stydíš se? Nevadí. To je úžasné. Víte, ono jsme se to všichni učili tak trochu ve vězení, jak on o tom mluvil prostě. Kdo v úkrytu nejvyššího bydlí, přečká noc ve stínu všemocného. Říká o Hospodinu, mé útočiště, má pevná tvrz je můj Bůh, v nějž doufám. Vysvobodí tě z osidla lovce, ze zhoubného moru, přikryje tě svými perutěmi, pod jeho křídly máš útočiště, pavézou a krytem je ti jeho věrnost. Nelekej se hrůzy noci, ani šípu, který létá ve dne, moru, jež se blíží temnotami, nákazy je šíří z hopu za poledne. Byť i po tvém boku padlo tisíc, byť i 10 000 tobě po pravici, tebe nestihne nic takového. Na vlastní oči to spatříš, usíš, odplatuješ, stihne své volníky. Máš-li útočiště v Hospodinu, u nejvyššího svůj domov, nestane se ti nic zlého, pohroma se k tvému domu nepřiblíží. On svůj andělům dal o tobě příkaz, aby tě chránili na všech tvých cestách. Po lvu a po zmíj šlapat budeš, pošlapeš lvíče i draka, dá mu vyváznout, neboť je mi odán. Budu jeho hradem, on zná moje jméno, až mě bude volat, odpovím mu, soužení s ním budu, ubráním ho, obdařím ho slávou, povědění s ním, dožiju mu plnitosti, ukáži mu svoji spásu. Takže haleluja, chceme vás pozdravit. Je to úžasné, my jsme jednou zpívali, možná by na to byl čas, až budeme dělat těch 10 hodin, na to určitě bude čas, ale zpívali jsme v Příboře s Marcelkou a byl tam plný sál a já jsem říkal, vy, kteří jste pánovi, jste spaseni a zachráněni, zvedněte ruku a celý ten sál, asi 250 lidí zvedlo ruku a já jsem říkal, tak, pojďte, budeme zpívat pánu a 250 lidí přišlo do předa, zpívali jsme.
svetkov a dokonavateľa našej viery, Pána Ježiša, tak máme niečo veľmi pevne držať. Máme držať vieru. A to kvôli tomu, že každý, kto kedy chodil s Bohom, musel vieru držať. Bolo nemožné v minulosti a nie je možné ani dnes ľúbiť sa Bohu bez toho, aby sme Bohu verili. Je nemožné sa ľúbiť Bohu bez viery. A preto každý, kto sa blíži k Bohu a chce sa dotýkať Boha, musí veriť, že Boh je a že odpláca tým, ktorí mu verili. A dneska sa tu stalo toľko vecí, ktoré ma dojali. A hlavne ma dojala tá Božia režia. Kto všetko tu hovoril a čo tu hovoril. A zmysel toho všetkého je to, aby sme boli potešení a mali posilnenú svoju vieru. Prečo? Lebo ju budeme potrebovať. Vieru ako štít viery. Vieru ako niečo, čím sa dotýkame poznania Boha. Vieru, čím si želáme činiť Božie slovo. Všetko, čokoľvek chce od nás Boh, najprv od nás pýta vieru. A akokoľvek ju stratíme, tak už nemôže s nami Pán nič urobiť. A preto vo všetkom, čím sa vás Boh dotkne, potrebujeme vieru. Ma úplne fascinuje, keď čítam Izaiáš. A tam Izaiáš hovorí, kto uverí? Lebo je to niečo neuveriteľné. Kto uverí našej správe a rameno Hospodinovo, komu bude zjavené? Lebo vyrástol pred ním ako brútik a nemal žiadnej podoby ani krásy a na Kristovi nebolo vidno toho, že by po ňom niekto túžil. Bol ranený, bol zdrtený, bol zbitý. A keď sme ho videli, odvracali sme od neho svoju tvár. Kto uverí, že od niekoho, od koho ľudia odvracali svoju tvár, že tam Boh skryl tajomstvo života. Kto niečomu takému uverí? A Izaiáš pokračuje a hovorí, ale tým, čo zakusí môj služobník a hovorí o Kristovi, tak vtedy dá Ježiš, Pán Ježiš, spravodlivosť mnohý. Tým, čo zakusil Ježiš na kríži, dal Boh spravodlivosť tebe a mne na večné veky. A Pavel hovorí o tom, že prvne sme sa narodili, prvne sme vôbec zhrešili, prvne sme odvrátili svoju tvár od Boha, Boh v Kristovi nám dal spravodlivosť a vybavil náš život z pekla do nebeského kráľovstva. A to všetko, čo po nás chce, je jedno jediné, aby sme verili v jeho lásku, aby sme mu v tom uverili. A preto som úplne šokovaný, keď vidím ľudí, ktorí dokážu súdiť niekoho. Lebo vidia jeho hriechy, vidia jeho nedokázanosť, vidia čokoľvek na ňom a súdia. A Boh hovorí, ja som mu dal spravodlivosť svojho syna. A on kedykoľvek tomu uverí, bude spravodlivý. Bude mať moju spravodlivosť. Bude viac spravodlivý ako najspravodlivejší ľudia, ktorí kedy chodili po tejto zemi. Prečo? Lebo bude mať Kristovú spravodlivosť. Jak bláhové niekoho súdiť. Viete čo? Pred 2 rokmi som stretol jedného bývalého katolického kňaza. A stretli sme sa v mekej kuchyni. V mekej gastronomii. Stretli sme sa v McDonald's. A viete čo, ja som tam zažil duchovný šok. Gastronomicky ne, lebo ja fakt už nekým nemusím. Viete čo, ja mám vždycky obľubu citovať písmo. Ja si už nepamätám skoro nič. Už aj mena zabudám, aj tváre zabudám. Aj neviem čo zabudám, ale nezabudám písmo. Ja ich mám okamžite pred očami. A keď som citoval písmo s tým, volá sa ináč Pálko Pakoš, keď som citoval písmo v tom McDonald's pri tých hranolkách a tom džuse, on okamžite sklonil hlavu. Takto sa poklonil, pomaly kľakol pod stôl a hovoril, o Pán Ježišu, ďakujem ti za tvoje slovo. A potom znovu pozrel na mňa
A ja znovu pokračujem v rozhovore a znovu zabehnem trebas do Dávidovho žalmu a niečo tam zacitujem a on znovu: O Pane Ježišu, ďakujem Ti za Tvoje slovo. A potom tam znovu zabehnem a on znovu: O Pane Ježišu, ďakujem Ti za Tvoje slovo. Vedľa nás milión ľudí. A on každú chvíľu ďakuje za Božie slovo, keď ho cituje. A vie okamžite rozoznať Božie slovo. Viete, čo som si uvedomil? Že jediný spôsob, ako môžeme odpovedať na Božiu lásku, je ten, že budeme milovať Jeho slovo. Lebo Boh nám dal vieru pre jednu jedinú vec, aby sme verili Jeho slovo. A to, čo oddeluje vychvátených a zvyšok zanechaného sveta, je to, že tí vychvátení majú vášeň a lásku a absolútnu oddanosť a túžbu po Božom slove. Nedokážem si ani len predstaviť život, že by som sa niekedy zobudil do rána, kde nebudem myslieť na Božie slovo. Že by som nemal myšlienky pri Božom slove. A viete čo? Jedného dňa som bol tak po určitých telefonátoch a mailoch tak zmasakrovaný na duši. Lebo ľudia, ktorí nemilujú Božie slovo, za to, že kážem Božie slovo, ma označili, že som satán, že vymýšľam blúdy a tak ďalej. A tak ma bolela duša, keď vlastne to sväté Božie slovo, ktoré nám zachoval Pán Ježiš, oni to nazvali pomaly satanizmom. A bol som jak roztrhaný vo svojej duši. Nemohol som spať, nemohol som jesť, bol som úplne zdecimovaný od bolesti. A viete čo, prišiel mi mail od Honzika Kovaný. To nakázal pred chvíľou, pred 5 minútami. Prišiel mi od neho mail. A Boh ma tak potešil, že som tedy povedal, ja som také potešenie za celý svoj život ešte nezažil. Viete prečo? Lebo on mi poslal Božie slovo. A ja som navyknutý počúvať Božie slovo a už zďaleka vidím, keď niekto prináša Božie slovo alebo prináša nejakú kultúru, fantázie alebo ľudské výmysly. A keď prišiel od Honzika Kovandu Majl, tak tam nebol citovaný Jeremiáš, ani Zachariáš, ani Ezechiel, ale ja som na betón vedel, že to Božie slovo. A on mi tam písal niečo, ma to povzbudzovalo a zrazu mi povedal, že počul Pána ako slovo, ako vodopád. A Pán mu povedal jednu vetu. Povedal mu, že ja som vedel, že keď Sergia pošle, že on pôjde. A to bola taká sila, viete čo? Rozoznáte, kedy je to od Pána a kedy to od Pána nie. A Pán tam povedal, ja som ešte pred založením života vedel, že keď ho pošlem, tak on pôjde. Tak sa ma to dotklo. Ani nemôžem na to myslieť. Ani nemôžem na to spomínať, aby som neplakal. Lebo to bolo presne to, čo som vedel, že najväčší poklad v môjom živote jeho slovo. A viete, čo som si uvedomil u Jeremiáša? A to je znamenie všetkých ľudí, ktorí milujú Pána a ktorí mu slúžia. To je normálne to, taká ako keby občiansky preukaz Božieho dieťaťa. Počúvajte. Čo povedal Boh Jeremiášovi? Pán, ako som ťa utvoril v živote matky, som ťa poznal. A prv, ako si vyšiel z lona svojej matky, posvetil som ťa a dal som ťa za prvoka národa. A Jeremiáš hovoril. Ale ja som povedal, ach, Pane Hospodine, hľaveď, ja neviem ani hovoriť, lebo som dieťa. A Hospodin mi riekol, nehovor som dieťa, nehovor tak. Ale ku komukoľvek ťa pošlem, pôjdeš a všetko, čokoľvek ti prikáže, budeš hovoriť. Neboj sa ich, lebo ja som s tebou, aby som ťa vytrhol, hovorí Hospodin. A Hospodin vystrel svoju ruku a dotkol sa mojich úst a riekol mi, hľa, vložil som svoje slovo do tvojich úst. Vidíš, že ustanovil som ťa tohto dňa nad národami a nad kráľovstvami, aby si plienil, boril, hubil a búral, stával a
sali. A stalo sa slovo Hospodinovo ku mne povediac, čo vidíš, Jeremiášu? A ja som povedal, vidím šaket, mandlový prúd. A Hospodin mi riekol, dobre vidíš. Lebo ja som šaket. Bdejem nad svojim slovom, aby som ho vykonal. Viete si predstaviť, že Stvoriteľ vesmíru bdeje nad filozofiami, nad učeniami ľudí, nad nejakou kultúrou, nad nejakými myšlienkami nejakých mudrcov? Nie. Boh nebies bdie nad svojim slovom, aby ho vykonal. A bdie nad tými, ktorí ho držia vo svojom srdci, aby boli poslušní Bohu nebies a aby išli a vykonali jeho vôľu. Pretože jeho slovo je jediná zjavená vôľa na tejto planete. A každý, kto prichádza s niečím iným, je absolútne falošný prorok. A keď nás nazývajú falošnými proroky, A keď nás nazývajú falošnými prorokmi a nesieme Božie slovo, Pán Ježiš hovorí, ste blahoslavení. Lebo to isté hovoril o Jeremiášovi. To isté hovorili o prorokoch, ktorí boli pilami rezaní. Boli stinaní mečmi, pretože nosili moje slovo. A viete, čo Boh o nich povedal? A to je aj dôvod nášho vychvátenia. Počúvajte, ja som si neuvedomil, že to je ďalší dôvod vychvátenia a už som myslel, že som napísal knihu o všetkých dôvodoch vychvátenia. Dôvod nášho vychvátenia je ten, že Boh povedal o ľuďoch, ktorí milujú jeho slovo, že svet ich není hoden nosiť. Není svet hoden nosiť ľudí, ktorí milujú Božie slovo a preto ich Boh z tohto sveta vychváti predtým, než začne súdiť tento svet. Keď som si toto všetko uvedomil, akú Boh dal slávu svojmu slovu, tak vidíme v 17. kapitole Evanjelia Jána, ako Pán Ježiš hovorí nádhernú vec, hovorí, Oče, Tvoje slovo je pravda. Posved ich vo svojej pravde, lebo Tvoje slovo je pravda. Áno, Oče, Tvoje slovo je pravda. Viete čo? Ak milujeme Božie slovo, je to štítom, aby nás nezasiahol svet. Múdrosť sveta, klamstva sveta. A dnes vidíme takú zvláštnu vec, ja to poviem úplne tak, ako to je. Pán nás svojim slovom volal hubiť, kaziť, boriť, ničiť, stavať a budovať. Nemôžeme stavať a budovať, keď predtým neboríme a neničíme. Prečo? Lebo je toľko mnohých vecí postavených v cirkvi a v tomto svete, ktoré Boh s Bohom nemajú nič spoločné. A kým nie sú zborené, Boh nemôže nič nové postaviť. Ako chcete vysvetliť vydrženie cirkvám a zborom, že prichádza Pán a chce ich zobrať domov, keď mnohé cirkvi a zbory veria, že uzdravia zem, že obnovia svet, že tu bude obrovské prebudenie a neviem čo všetko, že tu bude. Ako ich chcete presvedčiť o tom, aby čakali na Pánove vychvátenie, na jeho príchod, keď oni majú iné plány? Musíte to najprv zboriť. Musíte prísť s prorokmi, s Danielom, Zachariášom, Jeremiášom, a vidíme s Izajašom, ako títo proroci hovoria o tom, čo príde na tento svet. A zrazu chápeme, čo Pán Ježiš povedal. Áno, Oče, Tvoje slovo je pravda. Prečo? Lebo Izajaš, Jeremiáš, Ezechiel a všetci títo proroci Joel hovorili pravdu o tom, čo príde na tento svet. A viete, čo povedal? Nedávno mi zavolali dvaja, no, nehovorím nedávno, pred dvoma dňami. Zavolali mi dvaja kresťania, a ja ich nazývam, to sú takí snajpery. Keď mám ísť niekam kázať, oni už ma majú na mušte, zavolajú mi, aby ma obachli. A keď som vyhol ten mobil, hovorili mi, že kažem blúdy a že som satanov sluha a že kupčím s Božím slovom, predávam Božie slovo. A ja sa v tej prvej fázi usmiam a hovorím, tak vyjasníme si to.
Buď som teda budár, alebo predávam Božie slovo. Čo z tých Boh je pravda? Lebo nemôžem byť aj budár, aj obchodovať s Božím slovom. Tak sa trošku zasekli, ale viete, čo bola pre nich pohroma? V čom, keď čítali knihy Vytržené a Príchod syna človeka? Pohroma pre nich bola to, že o Kristovom príchode kážem ako o pohrome. Že nekážem o tom ako o 1. máji alebo o 9. máji. Že nehovorím ako o Vianociach, príde tutuli, mutuli a všetci budú nadšení a tak dále. Veď toto máš hovoriť. A ja hovorím, ale veď Joel, keď hovorí o Pánovom príchode, hovorí, že ľudia sa budú na seba dívať a ich tváre budú horieť od zdesenia. A všetky pokolenia zeme budú plakať. Ako vy hovoríte, to nebude pohroma. Celý svet bude kričať a plakať nad tým, keď ľudia slávu Božieho Syna. A dokonca králi a mocní tohto sveta budú hovoriť ku vrchom a skalám, aby ich prikryli. A viete prečo? Nie preto, že by uvideli prichádzať Syna človeka, ale preto, že uvidia sedieť nebeského Otca na svojom tróne. A keď už príde táto chvíľa na tento svet, že každý človek na vlastné oči uvidí sedieť nebeského Otca na svojom tróne a prichádzať jeho Syna, to bude taká pohroma, že nielen žijúci svet bude nariekať, ale všetky pokolenia zeme. A uvidí ho nielen každé oko, ale aj tí, ktorí ho prevolujú. Aká pohroma príde na tento svet? Ale predtým, než príde táto pohroma, proroci nás učia. Konkrétne prorok Ozeáš hovorí, ako cituje Pána Ježiša a hovorí, že Pán Ježiš nepríde na Olivovú horu skôr. Nepríde na Olivovú horu, než príde viera a pokánie Židov. Než uznajú svoju vinu nad tým, koho prevolujú. A vidíme, aby sa toto mohlo stať, aby sa stala viera Židov, aby do Jeruzalema, k múru nárku, prichádzali tisíce obrátených Židov, ktorí budú v pokáni plakať nad tým, čo robili Kristovi, musí prísť vychvátený. A ako je možné, že v cirkvi sa udomácnili kazatelia, falošní proroci, množstvo biskupov a kazateľov, ktorí hovoria, že vytržený je blúd. Veď ak nebude vytržené, plnosť pohanov nikdy nebude do nebes. A keď plnosť pohanov nikdy nebude do nebes, nikdy nebude pokánie a viera Izraela. Lebo to je podmienené. A keď nebude viera a pokánie Izraela, nikdy nepríde Pán na Olivovú horu. Koľko sa udomácnilo myšlienok, falošných proroctiev, falošných učiteľov, malých antikristov, ktorí učia, aké požehnanie prichádza na tento svet. Viete, čo na tento svet prichádza? Vláda Antikrista. Absolutná, totálna vláda Antikrista, ktorý naplní Daniela 7.23. Celá zem bude zdrvená, rozmiaždená a podúpaná, kým neprídu svätí z nebies. Aby im Boh dal svoje kráľovstvo, aby ustanovil milénium na tejto zemi. A teraz čo vidíme v cirkvi, že sa deje? Vidíme, ako falošní proroci ani sa len nedotknú Kristovho príchodu. Len aby o tom niekto nepočul. Zakazujú knihy Vytržené, Príchod syna človeka, vôbec sa nedotýkajú tých tém. Viete, čoho sa dotýkajú? Poďte sa modliť za to, aby nebol v Prahe postavený stĺp mariánsky. Poďte sa modliť za to, aby v Kladne nebola postavená mešita pre hinduistov. Poďme na vysoké vrchy, aby Pán zachránil český národ. Aby sa tieto veci ich nedotkli. Viete čo? Tu nie, že bude mariánsky stĺp. Tu nie, že budú mešity nejakých hinduistov. Česko bude rozdrvené na malé kúsky. Pomliaždené. Úplne zdecimované. Viete prečo? Lebo to povedal Boh. A chcete ísť sa modliť proti prorodstvám Božím? Chcete povedať, že toto všetko nie je pravda? Čo hovorí Izajáš, čo hovorí Jeremiáš, čo všetko ako pohroma príde na tento svet? Prečo o tom nekáže cirkvi, čo prichádza na tento svet? Pretože nepoznajú slovo. Pretože nemajú v srdci Božie slovo. Pretože si nezamilovali Božie slovo.
zamilovali si požehnanie tohto sveta. Ale viete, čo čítame o mužoch viery? To je zvláštne, že keď im Boh dal svoje slovo a oni chytili lásku k Božiemu slovu, viete, čo urobil Boh prvé? Oddelil ich od tohto sveta. Oddelil ich srdce, ich vášeň, ich lásku od lásky k tomuto svetu. A preto Ján hovorí, že tí, ktorí milujú tento svet, nemôžu milovať Otcovu lásku. Nemôžu, pretože nemôžu mať v srdci jeho slovo. Nemôžu vedieť o tom, čo prichádza na svet a nemôžu vedieť o tom, čo Boh naplánoval pre cirkev. Aby ju predtým, pred všetkým tou pliagou, ktorá príde na ten svet, aby ju z tohto sveta vychvátil. A keď čítame o Abrahamovi, viete, čo je o Abrahamovi napísané? V Židom 11. kapitola. Že keď ho Boh oddelil od Ur Chaldejov, keď ho vyťahol z prosperujúcich požehnaného mesta, tak Abraham išiel do zeme, o ktorej nevedol, kde je. Ale išiel tam preto, lebo očakával mesto, ktorého základy sú iné ako základy Ur Chaldejov, ktorého remeselníkom a staviteľom je Boh. A jednej chvíli Boh zapýtal od Abrahama jeho syna. Viete, koľko kresťanov dnes žije pre svoje rodiny, pre svoje deti, aby vyštudovali, hovoríte im o Pánovom príchode a oni hovoria, ale môj syn ešte musí zmaturovať. Môj syn ešte sa musí vrátiť z vojny. Moja dcera sa ešte musí vydať. Ešte musia vyštudovať školy, ešte musia založiť svoje rodiny. Koľko mladí tak v cirkvi rozmýšľajú, ešte som si neužil života. A kazatelia kážu o tom, ako Boh je Bohom prosperity, že im chce poženať, dal by nádherný život a tak ďalej. Kažte o týchto veciach čínskej cirkvi v koncentráku. Viete čo? Ak ťa Božie slovo neoddelilo od lásky k tomuto svetu, ak nemáš vo svojom srdci túžbu potom, aby ťa Boh vzal do nebeských príbytkov, tak niečo nie je v poriadku. Niečo extra silné, veľmi vážne, nie je absolútne v poriadku. A to je obrovský konflikt, ktorým prechádzam. Dostávam maily, telefonáty, kde mi píšu a píšu priatelia a hovoria o tom, ako v ich cirkvi prichádzajú starší zboru, pastori a ich napomínajú za to, že očakávajú Kristov príchod. Viete čo? To je presne narazníkové pásmo. Buď človek, miluje Božie slovo, tvoje slovo je pravda, oče. Alebo nemiluje Božie slovo a potom si žije ako len chce. Žije pre všetky veci, ktoré ponúka tento svet a absolútne nič iné sa mu nedotkne. Pavol apoštol hovorí o tom, že sa máme potešiť očakávaním Krista. A v praxi vidíme, že cirkev o vychvátení hovorí len na pohrebkoch. Keď niekto zomri zo zboru, prídu a tamto čítajú. A Pavel hovorí o tom, že tým slovom Pánovi, jak to povedal aj Stanko, tým slovom sa máme potešovať. Čím sa máme potešovať? Tým, čo príde na tento svet? Nie. Tým, že budeme z tohto sveta vzáť. Lebo vtedy zosnuli v Kristovi, vstanú najprv. A potom my, živí ponechaní, do tohto príchodu budeme razom s nimi vychvátení do oblak v ústretí Pánovi. A týmto chcem skončiť. Viete čo? Mojou obľúbenou témou, alebo keď idem a zaspávam niekedy, tak premýšľam nad tým, aké to bude. Aké to bude, keď budeme vychvátení Pánovi v ústretí do oblak. Čo sa stane? Čo sa zmení? Alebo aké to bude Božie navštívenie? Alebo čo sa stane tesne pred tým? Lebo poznáme z písma, ako Pán Ježiš povedal, jeden bude vzatý, druhý zanechaný. Dve budú na poli, jedna bude vzatá, druhá zanechaná. Dvaja na posteli, jeden bude vzatý, druhý zanechaný. A poznáme tieto veci, ale vôbec ich teoreticky, nevieme ani len teoreticky predstaviť, ako by to mohlo vyzerať. A keď tak zrazu premýšľam o tých veciach, zrazu mi príde do mailu od jedného brata z Plzne z okolností.
jak Stanko býval, ktorý čítal knihu, prvú knihu Vytršený a poslal mi knihu Henochovi. A povedal mi, že tá kniha mi určite bude mať v niečom čo povedať, aby som si ju prečítal. A tak čítam knihu Henochovu a naozaj tam boli nepochopiteľné veci. Až zrazu ten Enoch hovorí o tom, že mal dva sny. Pri tom prvom sa mu prísnil sen, kedy bol ako 12-ročné dieťa a Boh mu ukázal potopu. Potopu sveta. A on utekal k svojmu ockovi Jaredovi a povedal mu. A Jared mu hovorí, synček, keď ti Boh ukázal takú vec, chod na kolena a modli sa, aby Boh zachránil svet. Lebo Noé videl v tom, v tej potope, že zahynul celý svet. A... Enoch. Ja si Noého a Enocha kvôli tomu N plete. No ale dobre, že si mohol pozrieť. A skúšam ti dávať. A teraz si predstavte, Enochovi sa narodil Matuzal. Matuzalovi sa narodil Lamech a Lamechovi sa narodil Noé. A oni si ten Noého sen rozprávali. Teda nie Noého, Enochov sen. Vlastne od Jareda až po Noého to vedeli všetci. A jedného dňa prichádza ešte za života Matuzala. Čiže pradedka Noého. Prichádza k Boh, k Noému a hovorí mu, Noé, postaví školu. Ja mám za to, že keď začal stávať 120 rokov pred potopou ten koráb, že ešte mu na tom korábe pomáhla aj Matuzalem, zhruba vo veku Ježího dnes. A lebo teraz by mal vlastne 770 rokov, keby sme žili. Trošku som mu pridal. A takisto Lámech a tak ďalej. A všetci vedeli, že keď Matuzalem zomrie, vtedy príde potopa. A Enoch mal ešte jeden sen, v tej knihe ho popisuje. Ja keď som to čítal, bol som naozaj prekvapený. On tam popisoval v tom druhom sne podrobné dejiny ľudu Izraela a podrobné dejiny cirkvi. A viete čo, tie moje myšlienky a dúmky, aké to bude pri našom vychvátení, som nenašiel v písme detaily. Ale viete, kde som to našiel? V Enochovej knihe. Viete čo, jak keby na objednávku to Enoch napísal pre takých hľadajúcich ako ja. Lebo nevedel som si jeden technický parameter predstaviť nášho vychvátenia, vytrhnutia, čo bude tesne sekundy pred v tom atome sekundy. A zrazu čítam, ako Enoch v tej svojej knihe popisuje, keď bude cirkev vzatá. Samozrejme, nedáva tam tie termíny ako ľud Izraela, nedáva tam termíny cirkev a nedáva tam termíny vychvátenie. Ale popisuje, že keď príde Pán pre svojich svätých, pre tých, ktorí majú vášeň pre ňa, pre múdre pány, pre Filadelfiu, tak vtedy uzrieme najprv obrovské svetlo. Si predstavte, v sne uvidíte obrovské svetlo. Alebo aj cez deň. Uvidíte obrovské svetlo. Napríklad teraz by sme uvideli také obrovské svetlo, ale nás to neoslepí. A zároveň budeme počuť hlas pokoja. A ja mám za to, že ten hlas pokoja je niečo v tom význame, ako to počul Ján na ostrove Patmos. Výstup sem hore. A my keď to budeme počuť, dvihneme svoje ruky voči tomu svetu a voči tomu hlasu. A Enoch hovorí, a vzlietneme do svojich príbytkov ako orly. A pobežíme do svojich príbytkov ako veveriči. Veverky po česku. Viete si to predstaviť? Ján 14.1.3 Pán Ježiš hovorí, nech sa neláka vaše srdce. V dome môjho otca je mnoho príbytkov. Ide vám pripraviť miesto a keď to urobím, vrátim sa po vás. A vezmem si vás k sebe, aby ste tam, kde som ja, aj vy boli. Budete počuť hlas pokoja, uvidíte veľké svetlo a do tých nebeských príbytkov pobežíte ako veveričky a vzlietnete ako orly. A Pavel hovorí, potešujte sa týmito slovami. V
všetko, čo je na tejto zemi, zanecháme. Stanko zanechá ešte aj ten pekný anglický vodický preukaz. Všetky bankokarty po nás zostanú. Úplne všetko po nás zostane. Tak ako majú dnes cenu pre nás, keď to všetko tu zanecháme? Na čo mi požehnanie tých veľkých zborov a veľkých cirkví? A na čo tie uzdravujúce zhromaženia? Na čo komu ti bude zdravie, keď príde Pán a v oblakoch premení telo tvojho poniženia do podoby tela, podoby slávy svojho syna? Viete, prečo mnoho ľudí sa modlia, kde sú uzdravení? Aby v tých oblakoch bolo premenené telo nášho poniženia. Nie preto, že by to Boh nemohol urobiť. Ale Boh ti dá zažiť v oblakoch tak veľkú slávu, že celé veky to budeš rozdychávať, aby si to rozdychal. Ja si neviem predstaviť, kto tam utiší Jižího z Možka. A už vôbec si neviem predstaviť, kto utiší mňa. A neviem si predstaviť, kto utiší Stanka. On, ten jeho, tá jeho vášen, ten jeho oheň ho tam zapalí ešte viac. Viete, čo je napísané o cirkvi, ktorá zažije tie oblaky? Že to bude ako hlas tisícich bleskov a hlas mohutných vodopádov. Tisícich vodopádov. Choďte niekde na miesto jedného blesku. Musíte si zatkávať uši. A predstavte si, že by pri vás spuchlo naraz tisíce bleskov. Taká bude chvála, sláva a radosť tých, ktorí zažijú v oblakoch to, o čom povedal apoštol Pavel. Náš život je skrytý s Kristom Bohom. A keď sa zjaví Kristus v náš život, vtedy sa aj my s ním zjavíme v sláve. Toto je vychvátenie. To je to, čo musíme zažiť a to bude pohroma pre tento svet, ale najväčšia sláva pre tých, ktorí si zamilovali celým srdcom Božie slovo. Pán Ježišu, ďakujeme ti za tento večer, za tento deň, za to, že sme mohli byť pri tvojich nohách, pri tvojom slove, pri tvojej dobrote. Pane, nech príde tvoje kráľovstvo. Pane, príď pre cirkev. Nech sa stane tvoja vôľa. Amen. Amen. Pane, príď. Tvoje nevesta volá. Pane, príď. Pane, príď. Pane, príď. Tvoje nevěsta volá, pane, přijď, pane, přijď, pane, přijď, tvoje nevěsta volá, pane, přijď.